Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na webináři Ochrana veřejných zájmů ve stavebním právu, který pořádají společně místopředsedkyně Senátu paní Katarína. Dobrý den. A společně s ní také paní místopředsedkyně poslanecké sněmovny Věra Kovářová, která je tady také online s námi na připojení. Dobrý den. Dobrý den. Mé jméno je Martin Andersen, pracuji aktuálně v nadaci partnerství a zde zastupuji tedy především spolupořádající asociaci ekologických organizací Zelený kruh a budu vás dnešním webinářem provázet. Téma toho dnešního setkání je ochrana veřejných zájmů v územním plánování a při povolování staveb. Cílem je pojmenovat slabá místa loni schváleného stavebního zákona a složkových zákonů, především tedy v oblasti ochrany veřejných práv, a představit možnosti řešení těchto slabých míst. Zaměříme se přitom zejména na oblast životního prostředí a památkovou ochranu. Debata je to samozřejmě nanejvýš aktuální, zejména proto, že věcná novela stavebního zákona má být podle plánu schváleného vládou předložena do mezirezortního připomínkovacího řízení na přelomu letošního března a dubna. Dovolte mi, abych tedy na úvod krátce představil ten dnešní program. Jsou tam drobné odlišnosti od pozvánky, kterou jste obdrželi. Na úvod, a to jsem rád, vystoupí obě pořádající místopředsedkyně komor parlamentu, jak už jsem tady zmiňoval. Poté měli vystoupit zástupci vlády, pánové ministři Ivan Bartoš a pan ministr Martin Kupka. Bohužel vzhledem k vývoji situace na Ukrajině v tuhle chvíli zasedá vláda České republiky. Oba pánové se tedy museli z našeho jednání omluvit, ale zastoupí je jimi pověření pracovníci ministerstev. Zároveň po jejich vystoupení by zde na webináři dostal slovo pan František Lukl, starosta Kyjova, ale zároveň především předseda Svazu měst a obcí České republiky, potom paní Eliška Olšáková, poslankyně, ale především také předsedkyně Sdružení místních samospráv České republiky. Dále potom pan náměstek ministryně životního prostředí Vladimír Mana, pan Martin Zídek, ředitel odboru památkové inspekce ministerstva kultury a paní Hana Landová z hospodářské komory. Následně ještě vystoupí také pan Petr Svoboda, který je právník, který vyučuje na správní právo, stavební právo na právnické fakultě Univerzity Karlovy a zpracovává především pro Českou společnost pro právo životního prostředí odborné posudky ke stavebnímu zákonu. A poslední krátké vystoupení, které máme v plánu, by bylo od pana Pavla Půčka, vedoucího odboru stavebního řádu a životního prostředí Úřadu veřejného ochránce práv. Vystoupení panelistů bychom měli stihnout do 15.50 a poté bychom měli mít alespoň 40 minut prostor na vaše dotazy a vzájemnou diskuzi mezi panelisty. Do té diskuze budete moci vstoupit svými dotazy prostřednictvím chatu. Tak tady bych vás tedy těsně předtím, než tu panelovou diskuzi zahájíme, ještě instruoval, jakým způsobem ty dotazy lze klást. Další důležité oznámení, které bych rád učinil na úvod, ještě k obsahu toho dnešního jednání. My připravujeme to, že na dnešní konferenci naváže ještě potom další jedno setkání, které proběhne v pondělí 14. března od 12 do 17 hodin a to se bude věnovat specificky otázkám v oblasti územního plánování, ekonomických nástrojů, případně vyvlastňování, což jsou také poměrně obsáhlé materie pro toto samostatné jednání. Nyní ještě, než předám slovo úvodní, mi dovolte několik technických oznámení, které musím učinit. Jedna, který především, že celé setkání je nahráváno a záznam bude zveřejněn. Proto účastí na webináři dáváte Senátu parlamentu České republiky souhlas se zpracováním audiovizuálních materiálů pro účely další propagace a medializace.
organizace webináře a dáváte souhlas s jejich dalším šířením. Na to je nezbytné upozornit a dále upozorňuji, že vystoupení všech účastníků jsou chráněna autorskými právy. Zároveň prosím, abyste po celou dobu webináře měli vypnutý mikrofon, protože skutečně ty ruchy potom vadí vystupujícím a možnosti všech ostatních sledovat, takže prosím, ten vypnutý mikrofon si sledujte. Zároveň samozřejmě, co se týče kamery, tam to necháváme na vás, ale čím méně kamery je zapnutých, tím menší zatížení toho systému je. Jinak obrazovku toho, co vidíte vy v prostředí Webex, si můžete nastavit tak, abyste v největším okně viděli právě mluvícího panelistu. Zvládnete to tak, že kliknete v pravém horním rohu na tlačítko rozvržení a tam si vyberete to příslušné. Pokud chcete v průběhu vyjadřovat souhlas, nesouhlas s tím, co jednotliví řečníci budou prezentovat, případně například radost z toho, co se tady budeme dozvídat, můžete využívat takzvané emotikony. Ty najdete naopak v pravém dolním rohu nebo na té dolní liště v pravé části pod takovým piktogramem smajlíku. Můžete tyhle věci zadávat v průběhu jednotlivých vystoupení. Zároveň samozřejmě ta vystoupení můžete komentovat do chatu, označovaného také jako konverzace. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, pokud byste kvůli slabému třeba připojení signálu z nějakého důvodu vypadli z toho dnešního webináře, můžete se do něj zase opětovně přihlásit, vrátit přes stejný odkaz, jakým jste se přihlašovali. A to je tedy z technických informací vše. Děkuji za tu pozornost, ale některé věci je potřeba na úvod říct a sdělit. A nyní už mi dovolte, abych předal slovo pořadatelkám dnešního webináře, nejdříve tedy paní místopředsedkyni Senátu Jitce Seitlové. Pěkné odpoledne, všechny vítám na našem webináři a vím, že ten čas je dneska nejdražším axiomem, protože ten ještě neumíme prodloužit ani zkrátit, takže budu velmi krátká a v první chvíli bych ráda, kromě toho, že vás samozřejmě všechny zdravím, chtěla říct, že mě zrovna teď poslal pan ministr Bartoš zprávu SMS-ku, že se velmi omlouvá, ale z důvodu války a potřebných kroků, které musí být přijaty. Víme, že válka není naštěstí zatím u nás, ale jenom na té Ukrajině, přestože se nás to týká. Takže mají mimořádnou vládu a že se velmi omlouvá. Teď mi to zrovna poslal, tak ještě opravdu jsem považovala za důležité vám říct, že opravdu měl velký zájem se účastnit dnešního jednání a termín jsme i podle něho připravovali, ale mimořádná událost, která nastala bohužel před několika dny a situace, která je, mu nedovolí, aby dnes byl, stejně jako panu ministru Kupkovi, který stejně tak měl velký zájem se účastnit a určitě následně potom bude informován svými zástupci. Proč stavební zákon? No, stavební zákon je tou právní normou, ze kterou se lidé, kromě, řekněme, zákonu zdravotních nebo zákonu sociálních, setkávají nejčastěji. A víme, že dostupnost stavebního práva, procesy stavebního práva, to je to, co nám dělá, respektive, já řeknu, dělá pořád určité problémy. Byl připraven nový stavební zákon, který byl loni schválen, ale byl schválen se zásadními připomínkami a nesouhlasem široké veřejnosti, expertů a také proti námitkám samospráv. Současná vláda ještě se ani nezabydlela, ale už připravuje podle programového prohlášení novou, která, jak už řekl Martin Ander, kterému děkuji za moderaci, které se ujal, tak bych chtěla 31.3. předložit do připomínkového mezirezortního řízení, protože potřebuje, aby tato novela byla do konce roku schválena. Proto se velmi spěchá a já jsem s paní místopředsedkyní Kovářovou považovala za důležité, abychom se potkali, abychom vedli tu debatu a ty různé připomínky a názory zkusili formulovat do určitých principů, které by měly být do této novely zahrnuté. Některé už tam určitě jsou, ale myslím si, že některé ještě určitě zazní. Jsou tam slabá místa, která je třeba dořešit.
Právě proto jsme formulovali ty tři oblasti. To je otázka tedy těch veřejných zájmů, pak je to otázka organizace stavebních úřadů, otázka, která se týká územního plánování, a v neposlední řadě tam jsou i některé věci, které byly zatím málo diskutovány a které se týkají právě těch ekonomických nástrojů a vyvlastňování. Já se těším na tu debatu, nechci vás okrádat do čas a věřím, že dnešní jednání přinese některé nové řekněme, stanoviska nebo závěry, které potom určitě vláda a zejména Ministerstvo pro místní rozvoj bude realizovat v tom návrhu. A také věřím, že se ještě potkáme toho 14.3. a doufám, že už prezenčně. Takže děkuji za slovo a to je ode mě v tuhle chvíli. Budu sledovat, co se z vašich úst všechno dovíme. Já děkuji paní místopředsedkyni Senátu parlamentu České republiky Jitce Seitlové a nyní bych poprosil paní místopředsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky paní Věru Kovářovou o úvodní slovo. Ještě jednou dobrý den a děkuji za slovo. Vážená paní místopředsedkyně, vážené kolegyně, vážení kolegové. Musím se přiznat, že v posledních dvou letech jsem měla takový pocit, že stavební zákon je skutečně středobodem fungování této republiky a našich životů. A náhle se ukázalo, že všechno je relativní a všechno je jinak. Setkáváme se zde skutečně v těžkých dobách, kdy Evropa čelí agresi ze strany Ruska, respektive Ukrajina. Když jsme toto setkání plánovali, tak nikdo z nás skutečně nepředpokládal, že válka na Ukrajině vypukne a že tam lidem půjde o život. Právě proto si myslím, že v případě stavebního zákona, kdy nejde o život, tak je velmi důležité, abychom rychle našli řešení a hlavně, tak jak zde zaznělo, společnou řeč v otázce novely stavebního zákona. Těžko lze spočítat dny a měsíce, které jsme trávili nad stavebním zákonem. Spousta lidí, spousta organizací a skutečně to byly dlouhé hodiny rozhovorů, diskuzí a podobně. Nyní dostáváme druhou šanci připravit tento zákon tak, aby byl smysluplný a skutečně v praxi znamenal pomoc a ve stavebním řízení a nikoliv komplikace. A jak zde zmínila již paní místopředsedkyně, je skutečně velmi důležité naslouchat lidem z terénu, zástupcům krajů, obcí, měst. Nesmíme zapomínat ani na architekty, urbanisty, projektanty a developery. Protože to jsou právě oni, kteří naše rozhodnutí pocítí, skutečně pocítí na vlastní kůži ve své práci. A samozřejmě můžeme mít různé názory a přístupy ke stavebnímu zákonu, ale považuji za velmi důležité a myslím, že v tom nejsem osamocena, abychom v této těžké době našli slušný a fungující kompromis a uvedli stavební zákon do praxe. A jak vidím zde účastníky, tak pevně věřím, že toto setkání přispěje právě k tomu, o čem jsem hovořila. Přeji vám úspěšné jednání a pevně věřím, že se uvidíme ještě v březnu. Také děkuji moc paní místopředsedkyni Jitce Seitlové za tu spolupráci a zároveň přiznávám, že se musím asi za 3/4 hodiny odpojit vzhledem právě k té těžké situaci. A doufám, že stavební zákon bude bez obětí. Přeji vám úspěšné jednání a budu se těšit na viděnou v březnu a doufám, že kolegové mi pak dají na vědomí výsledky vašeho jednání. Mějte se hezky. Děkujeme. Děkujeme
paní místopředsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Věře Kovářové. Děkujeme za ta úvodní slova. A my už bychom se tedy nyní dostali k prezentacím jednotlivých vystupujících, pokud možno tak, jak byla avizována v pozvánce, i když, jak už tady dnes zaznělo, budou v programu určité změny právě z důvodu aktuálně jednající vlády České republiky. My jsme na úvod logicky chtěli zařadit vystoupení pana ministra pro místní rozvoj, pana Ivana Bartoše, protože samozřejmě stavební zákon, případně tedy jeho novela, o které se nyní bavíme, tak spadá do gesce právě tohoto ministerstva. Pan ministr, jak už tady zaznělo, se z důvodu účasti na jednání vlády omluvil, ale určil svého zástupce, pana Romana Vodného, který by tady s námi měl být připojený, který zastupuje sekci výstavby a veřejného investování Ministerstva pro místní rozvoj. A pokud mohu, požádal bych ho o úvodní slovo, které by se mělo věnovat právě aktuálním legislativním plánům Ministerstva pro místní rozvoj v souvislosti s novelou stavebního zákona. Jenom předešlu, že programové prohlášení vlády v několika bodech jednoznačně se vyjadřuje v této otázce k potřebě novely loni přijatého stavebního zákona, takže logicky je na místě otázka, v jakém harmonogramu a v jaké podobě tady tyto, řekněme, přísliby z vládního programového prohlášení budou realizovány a opuštěny do legislativního procesu. Takže nyní tedy bych rád předal slovo panu Vodnému. Dobrý den, dámy a pánové, já doufám, že se slyšíme. Vám na úvod pana ministra, i když už to tady zaznělo několikrát, opravdu chtěl se zúčastnit. Nicméně ta situace je taková, jaká je, takže nemůže se zúčastnit. My vítáme ten seminář, který tedy je pořádán. Děkujeme za něj, za organizaci. A rádi se tedy podělíme s vámi o ty nejčerstvější informace. Já se omlouvám, že prezentaci nemám připravenou. Pan ministr nepožadoval prezentaci, a protože mi až před hodinou sdělil, že ho tedy budu zastupovat, tak nebyl jsem schopný si prezentaci připravit, ale vezmu to jenom ústně, tedy bez nějakého PowerPointu. Ta konference se soustředí tedy na ochranu veřejných zájmů. Než přejdu k tomu, co my teď děláme, já bych jenom rád, abychom si ujasnili, co to vlastně ten veřejný zájem je, protože to je takový vágní pojem, kterým spousta lidí, spousta institucí, spolků a podobně operuje. A je potřeba si to nějakým způsobem ujasnit, že ten veřejný zájem je většinou brán a ztotožňován s nějakým zájmem celospolečenským. My ho takhle chápeme, předpokládám, že ho takhle chápe většina veřejné správy a většina veřejnosti, protože takto užívá i například Evropský soud pro lidská práva. Nicméně právě takovéto, řekněme, trochu vágní vymezení veřejného zájmu je předmětem konfliktů a ty veřejné zájmy nám potom v tom území různě soupeří a samozřejmě soupeří jak v těch procesech územního plánování, tak v těch procesech povolovacích. Je to z toho důvodu, že samozřejmě ona, ta představa o tom, co je dobré, co je tím veřejným zájmem, jaké jsou ty problémy, které se mají napravovat, se samozřejmě liší. Určitě také všichni víte a jste si vědomi toho, že veřejný zájem jako takový opravdu nemá žádnou nějakou jednotnou obecnou právní definici, ale máme samozřejmě ve složkových zákonech definované různé dílčí veřejné zájmy, které prostě ta společnost uznala, že jsou tedy vnímány jako veřejné. Co je taky možná důležité a potřebné si říct, že ten veřejný zájem nemá nějakou asi univerzální platnost, protože se nám různě v čase mění. Mění se i s ohledem na vývoj společnosti, různě kulturně.
Mění se taky samozřejmě s ohledem na pozorovatele, jo, což je taky různým předmětem konfliktů. A k těm veřejným zájmům se nám i různě vyjadřují soudy. Důležité je, že v rámci těch procesů územního plánování stavebního řádu nám nějakým způsobem již soudy vlastně výslovně uvedly, že je potřeba ten veřejný zájem vždycky formulovat konkrétně k té posuzované záležitosti, protože je nutné ho právě většinou dovozovat. Jak se chrání ty veřejné zájmy? Veřejné zájmy chrání stát prostřednictvím dotčených orgánů a na základě zmocnění právě ve zvláštních právních předpisech. Zase asi nemusím nikomu toto zdůrazňovat, nicméně většina těch dotčených orgánů se nám vyjadřuje do procesů, které probíhají podle toho stavebního zákona, buď formou závazných stanovisek, vyjádření, případně do procesu územního plánování také formou stanovisek, která jsou upravená pouze ve stavebním zákoně. Máme i takovou specialitu, jako je vyjádření z požadavky. Samozřejmě ten stavební zákon nevyjmenovává, kdo jsou dotčené orgány. To zmocnění je právě stanoveno v těch složkových právních předpisech. U té přípravy nového stavebního zákona, u které jste, předpokládám, většina z vás byli, nějakým způsobem jste se do ní zapojili, se hodně diskutovalo, jaké právě by měly mít ty dotčené orgány postavení. Ochrana veřejných zájmů je prostě úkolem státu a stát na ochranu veřejných zájmů nesmí a nemůže rezignovat, nemůže toto vlastně připustit, aby rezignoval na ochranu veřejných zájmů, pokud říká, že ty veřejné zájmy má a chce je chránit. A domnívám se, že je asi možné říct, že tu ochranu lze uskutečnit dvěma v zásadě způsoby, buď tedy organizačně samostatnými dotčenými orgány, nebo koncentrovaně na jednom řadu. Samozřejmě, co se týká ochrany veřejných zájmů, tak součástí ochrany veřejných zájmů, za tu součást ochrany veřejných zájmů lze považovat i participaci veřejnosti a občanů, která vlastně vstupuje do těch rozhodovacích procesů veřejné správy. A samozřejmě tento vstup je spíše nějakou, řekněme, kontrolou té veřejné správy a těch procesů, které probíhají. Ta cesta, která byla zvolena v tom stavebním zákoně, tak jak byl přijat loni v Poslanecké sněmovně, byla právě ta druhá. To znamená, že tedy ochrana veřejných zájmů bude zajištěna koncentrovaně na jednom úřadu. Ty důvody asi není potřeba plně rozebírat do detailů, ale samozřejmě byly takové, že mělo dojít k usnadnění, k urychlení procesů, povolovacích procesů, vlastně, které se týkají výstavby, což tedy nepochybně asi lze považovat za žádoucí cíl. Nicméně samozřejmě už v tom procesu se ozývaly hlasy, že i při tom urychlení a zjednodušení těch procesů jaksi není možné a myslitelné rezignovat na ochranu veřejných zájmů, které prostě právě jsou tou celospolečenskou potřebou. Přesto byla tedy navržena takzvaná institucionální integrace dotčených orgánů, to znamená, že se ty jednotlivé dílčí složkové zájmy, orgány nebo teda dotčené orgány integrovaly vlastně do té státní stavební správy a měly se následně vlastně podílet společně na tvorbě toho výsledného rozhodnutí, přičem společným vlastně nadřízeným měl být ten ředitel toho příslušného stavebního úřadu. Jak tady zaznělo, současná vláda samozřejmě tuto institucionální integraci odmítla. Místo toho tedy bylo diskutováno i na tom kulatém stole, který se uskutečnil v lednu
a kterého jste se také mnozí účastnili, kde byla zmíněna takzvaná integrace procesní. Co si nějakým způsobem pod tou procesní integrací lze představit? Pan ministr Bartoš vždycky říká, že žijeme v době digitální, čili je nutné samozřejmě stavět tyto věci na právě digitalizaci. To znamená nejenom všechny ty procesy, ale všechno kolem. Potřebujeme digitální projektovou dokumentaci, která bude prostě nahrána na jedno společné úložiště, kde v téhleté jedné společné projektové dokumentaci budou mít přístup všechny dotčené orgány, a to současně na dálku. To znamená, že ty dotčené orgány není nutné koncentrovat vlastně na jednom místě. A taky je tam zajištěna ta jistota, že se vlastně ty dotčené orgány nevyjadřují k již nějaké překonané verzi projektové dokumentace, která se změnila v průběhu, jak se na ní různě pracuje, jak se vyjadřují ty jednotlivé dotčené orgány. V rámci té procesní integrace vlastně vláda vyjádřila přesvědčení o tom, že je žádoucí, aby ty stávající úředníci dotčených orgánů vlastně mohli působit tam, kde působí dnes. Nicméně samozřejmě jejich zapojení do toho procesu povolovacího a i samozřejmě toho územně plánovacího bude skrze nějaké digitální vstupy. To znamená, samozřejmě ministerstvo velmi usilovně pracuje na těch digitálních nástrojích, které jsou spojeny s celou tou digitalizací stavebního řádu a územního plánování. Samozřejmě potřeba bude asi i zlepšit komunikaci mezi dotčenými orgány a těmi orgány, které postupují podle stavebního zákona, mezi dotčenými orgány i navzájem, protože mnohdy vlastně dochází k poměrně zásadním sporům mezi těmi výstupy dotčených orgánů, což je samozřejmě pochopitelné, protože každý hájí trochu jiný zájem. Vláda také vyjádřila samozřejmě snahu, což jste určitě taky slyšeli a zavnímali, zachovat stavební úřady na obcích a krajích. V tuto chvíli toto téma je hodně diskutováno, na jaké úrovni. Slyšeli jste od pana ministra na tom kulatém stolu v lednu, že je zvažována ta varianta zachování stavebních úřadů v té první instanci, v té nejnižší, na obcích s rozšířenou působností, níže pouze detašovaná pracoviště, územní pracoviště. Je to předmětem diskuze, už z ministerstva šla pozvánka, čili můžu tady zmínit, že příští týden ve středu by měl k tomuto tématu proběhnout kulatý stůl v Poslanecké sněmovně. Pan ministr tady opět jenom avizuje a prosí, že vzhledem k té situaci, tak jak se různě překotně vyvíjí, je možné, že se bude s tím, ne s tím termínem, ale s tou časovou dotací možná trošku pohybovat. Je potřeba si taky asi říct, že ono samozřejmě digitalizace je nějaký nástroj, ale ta digitalizace není to jediné, co tu situaci vyřeší. Čili i samozřejmě v tom novém nastavení toho digitálního prostředí bude nezbytné prostě řešit různé problémy, různé otázky. Samozřejmě nejčastější, co se diskutuje, je dodržování lhůt ze strany dotčených orgánů. Tam by nám ty samozřejmě elektronické nástroje pomoci mohly a měly. Samozřejmě to, že se ta dokumentace by neměla v průběhu toho, co se ty dotčené orgány k tomu vyjadřují, měnit, by mělo v zásadě být taky nápomocno. Pozorňuji na to, že neustále tedy platí, že součástí toho stavebního zákona bude fikce souhlasného závazného stanoviska bez podmínek v případě, že v zákoně stanovené lhůty nebudou dodrženy. Je možné asi zmínit i ty diskuze, které se vedou, zda vyjádření nebo závazné stanovisko, taktéž předmětem kulatého stolu příští týden ve středu.
Samozřejmě, co nám dělá asi poměrně dost velké problémy, je potom ten následný přezkum těchto aktů, těch závazných stanovisek, pravděpodobně možná i nakonec těch vyjádření. To samozřejmě nelze vyloučit ani v tom novém systému, to nedokážeme vyloučit a předpokládám, že ani samozřejmě nemáme tu ambici vylučovat, protože samozřejmě může dojít k situaci, kdy dojde k tomu, že vydané závazné stanovisko může být nezákonné. Co se týká toho legislativního procesu, ono už to tady víceméně zaznělo, my v tuto chvíli pracujeme na té takzvané věcné novele stavebního zákona. Určitě víte, a to taky sledujete, že ve sněmovně již je tisk číslo 137, který tedy se týká taky stavebního zákona a vlastně posouvá tu účinnost určitých částí stavebního zákona. Nyní se tedy pracuje na té věcné novele. Její součástí je zejména právě ta institucionální změna, o které jsme se bavili. Samozřejmě bude se zásadním způsobem, záleží na tom, jak potom dopadne ten výsledek, sahat i do těch složkových zákonů, o čemž tady asi předpokládám, se zmíní i kolegové po mně. Ten harmonogram je v tuto chvíli takový, že do konce března, jak tady zaznělo, by měl být návrh připraven pro mezirezortní připomínkové řízení. Měl by ten materiál být kompletní, včetně vyhodnocení dopadů regulace, to znamená, připravuje se k tomuto materiálu i ta takzvaná RIA, protože to je poměrně dosti zásadní mít toto vyhodnocení, protože se opravdu do těch procesních, do těch institucionálních věcí sahá. Co se týká vlastně toho hmotného a procesního stavebního práva, tam upozorňuji, že to spíše budou dílčí úpravy některých nevhodných procesů a postupů, které se do toho stavebního zákona dostaly v rámci toho procesu, který probíhal. Nepředpokládáme, že by se na tomto úseku nějak zásadně ten stavební zákon měnil. Jakmile bude připravena tady ten kompletní materiál, tak samozřejmě předpokládáme průběh standardním legislativním procesem, to znamená mezirezortní připomínkové řízení, jeho vypořádání, následně odeslání materiálu na úřad vlády, legislativní rada vlády, jednání vlády a potom samozřejmě parlament. Takže to je asi nastínění těch nejbližších kroků, které se té novely týkají. Samozřejmě my jsme v poměrně dosti úzkém kontaktu se všema rezortama, kterých se vlastně ten stavební zákon týká, a ten se týká prakticky všech rezortů, je to prostě velmi složitá materie. Intenzivně s nimi spolupracujeme, za což tedy kolegům, kteří jsou tady i připojení, patří velké díky, že se tomu věnují a jsou ochotní s námi takto velmi intenzivně a rychle v krátkých časových lhůtách spolupracovat. Čili tolik za úvodní vstup za Ministerstvo pro místní rozvoj. Já doufám, že jsem aspoň částečně nahradil pana ministra, případně potom, pokud budou nějaké dotazy, prosím, jenom berte, nejsem opravdu pan ministr, takže odborné, nikoli politické dotazy. Děkuji. Děkuji panu inženýru Vodnému z Ministerstva pro místní rozvoj a děkuji hlavně také za to dodržení toho domluveného časového rámce. Já si tedy dovolím, protože ta debata bude probíhat, jak už jsme v úvodu naznačovali, v té závěrečné části v tom diskuzním bloku. Přesto bych si nyní ještě dovolil krátce dotaz, a to z toho titulu. Zmiňovali jsme tady programové prohlášení vlády.
A to programové prohlášení, krom jiného, co už tady bylo komentováno, obsahuje také větu, zavedeme institut jednotného environmentálního povolení. Vzhledem k tomu, že to je ta věc, o které bychom se dnes měli bavit, tedy otázka veřejného zájmu v oblasti nebo ochrany veřejných zájmů v oblasti životního prostředí. Chtěl bych se zeptat, jakým způsobem Ministerstvo pro místní rozvoj plánuje naplnit tento úkol plynoucí z programového prohlášení vlády. Tak já možná mě doplní ještě, je tady připojená i paní ředitelka Kotrlá ze odboru legislativně právního našeho. Nicméně my na této věci velmi intenzivně spolupracujeme s kolegy z Ministerstva životního prostředí. Proběhlo poměrně, můžu to asi říct, doufám, že pan náměstek Mana, který by tady měl být, se neurazí, ale náročné jednání, kde jsme si vyjasňovali ty podmínky. Taky si vyjasňujeme s Ministerstvem životního prostředí otázka, zda to má být jednotné environmentální povolení nebo jednotné environmentální závazné stanovisko. Od kolegů z Ministerstva životního prostředí v tuto chvíli očekáváme samozřejmě nějaké vstupy, které byly přislíbeny. Pan ministr, a teď se omlouvám, nevím, jak jestli to proběhlo nebo jak to dopadlo, měl včera hovořit s paní ministryní životního prostředí v této věci, zda a kdy bude připraven ten paragrafový nebo návrh toho paragrafového znění právě tohoto textu, abychom ho mohli samozřejmě nějakým způsobem zapracovat do té novely. Čili potvrzuji, že tady ty práce probíhají, ale předpokládám, že v té další části toho semináře se určitě k tomu kolegové z Ministerstva životního prostředí i vyjádří podrobněji. Děkuji, pan náměstek Mana z Ministerstva životního prostředí je přihlášený. Tady s námi dostane slovo, takže určitě předpokládám, že některé detaily se dozvíme i z jeho vystoupení. Poslední věc ještě, na kterou bych se zeptal, přeci jenom jste naznačoval, to, že se bude konat kulatý stůl v Poslanecké sněmovně. Rád bych se zeptal, přeci jenom pokud se tam má řešit ta otázka, zda spíše vyjádření nebo závazná stanoviska, ke kterému z těch variant se kloní Ministerstvo pro místní rozvoj. Protože to jsou také, upřímně řečeno, otázky, na které je a má být zaměřen ten dnešní webinář. To se omlouvám, to nemám kompetenci vám sdělit. Názor svůj mám, ale opravdu nechtějte to po mně, jsem jenom úředník. Takže předpokládáme, že tahle otázka ještě bude k diskuzi, povedou se o ní debaty ještě minimálně do toho března, než ta varianta věcné novely se objeví v meziresortním připomínkovacím řízení. Dobře, děkuji moc za to vaše úvodní vystoupení. Samozřejmě diskuzi nad různými tématy s tím souvisejícími povedeme v tom závěrečném diskuzním bloku. Zároveň připomínám všem účastníkům, pokud byste měli nějaké dotazy na vystupující, prosím, pište je do chatu, tady režie našeho dnešního pořadu. Ty dotazy bude třídit a budeme připraveni na to je položit v té závěrečné diskusní části. A nyní mi dovolte už, abych jaksi improvizovaně k mikrofonu, být takhle na dálku, pozval zástupce ministerstva dopravy. Původně tedy bylo přislíbeno vystoupení pana ministra dopravy Martina Kupky z stejných důvodů, jako jsme uváděli u pana místopředsedy vlády Bartoše. Došlo tedy k tomu, že v tuhle chvíli zasedá vláda České republiky, pan minister dopravy nemůže přímo vystoupit, ale dostali jsme informaci, že by měl zastoupit náměstek ministra dopravy pan Tomáš Verbík. Jenom se zeptám, jestli je pan Tomáš Verbík připojen. Dobrý den, kolega Verbík tu není, ale požádal mne, abych tu vystoupil za něho. Kopřiva, já jsem náměstkem ministra dopravy rovněž. Výborně, děkujeme, pane náměstku, slovo je vaše. Děkuji. Jaké dotržení 10-minutového? Ano, to já budu výrazně stručnější. Já jsem mám mandát na to, aby vás tady za pana ministra pozdravil, omluvil jeho neúčast.
vyjádřil tu, že tedy i rezort dopravy podporuje odložení účinnosti té stavební úpravy, tak jak je dnes přijata. Pokud se jedná o tu organizaci veřejné správy na úseku povolování staveb, tak náš rezort chce více naslouchat tomu, co zazní zde, co zaznívá v odborné veřejnosti. Samozřejmě nějaká naše vnitrorezortní představa vzniká, formuluje se, není dneska ještě způsobilá k prezentaci, ale samozřejmě pro nás je to velmi nosné téma, protože tři naše rezortní organizace jsou výraznými subjekty, které na základě pravomocně vydaných stavebních povolení realizují svou činnost. Tolik tedy teď za nás. Ono je to samozřejmě dneska vše velmi syrové. Více toho dnes povědět ještě nemohu, ale jsme velmi zvědaví na to, co tu zazní. A samozřejmě budeme velmi aktivním účastníkem jak přípravy toho návrhu těch změn ke stávající již účinné právní úpravě nebo platné právní úpravy, tak abychom byli schopni zabezpečit plnění našich úkolů a i programového prohlášení vlády, pokud se jedná o realizaci některých staveb. Děkuji. Děkuji za stručné shrnutí. Určitě se asi k tomu ještě následně dostaneme v diskuzi. Určitě i ty souvislosti s dopravními stavbami, které mají jakési speciální postavení v rámci toho nového stavebního zákona, tak určitě ta diskuze bude důležitá, zvlášť pokud ty stavby budou nebo je bude řešit nějaký speciální orgán, tak jak se o tom na úrovni Ministerstva pro místní rozvoj předpokládá. Já jenom krátce připuštím, přece jenom bychom se mohli dovědět víc, protože dneska máme kolikátého? No skoro 25. konec února a za měsíc musí být v mezirezortu, tak možná by přece jenom už mohlo být něco připravené. Nechci vás do toho tlačit, ale překvapilo mě, že vlastně za měsíc už by to mělo jít do mezirezortu a zatím to ještě není hotové, tak trošku mám obavu, aby se to stihlo. Jestli mohu na to zareagovat, tak samozřejmě to není tak, že bychom dneska byli v plenkách s tím, jak si představujeme, že by to povolání staveb, zejména těch, které spravuje náš rezort, pokud se jedná o stavby regionálních celostátních dráh, silnic první třídy a dálnic, měla vypadat. Každopádně nebyl jsem pověřen o tom to zde prezentovat. Měli jsme jednání s kolegy z Ministerstva pro místní rozvoj, my jsme nějak naše představy jaksi naznačili, ale říkám, ta vnitrozortní diskuze není ještě úplně dokončena a máme takové dvě základní varianty toho přístupu, ale nemám povoleno teď o tom tady hovořit, hlavně proto, že ta diskuze není u nás uvnitř dokončena. Ale není to tak, že bychom byli v plenkách a nevěděli, co chceme. My to víme. Děkuju. Určitě děkujeme za to vyjádření a věřím, že bude příležitost ještě s tím probíhajícím časem, tak jak se bude blížit konec března, ještě tohle téma znovu otevřít. A tam už předpokládám, že jednotlivé rezorty ty věci budou mít už ze svého pohledu jasně vydiskutované. Děkujeme tedy moc panu náměstkovi ministra dopravy, panu Jakubu Kopřivovi. A nyní tedy bychom se přesunuli ke dvěma panelistům, kteří zde zastupují zájmy obcí, samospráv. Tady bych si dovolil tedy, tak jak bylo avizováno, nejdříve dát slovo panu Františku Luklovi, předsedovi Svazu měst a obcí České republiky. Pane předsedo, máte slovo. Děkuji, hezké odpoledne i ode mne, milí přátelé. Chci poděkovat oběma paní místopředsedkyním za iniciaci tohoto webináře, otevření znovu tohoto tématu a hledání společného možného řešení. Já se omlouvám, pokud se budu muset odpojit, že také máme Bezpečnostní radu stran požadavků našich spoluobčanů na ubytování jejich rodin a známých, nicméně k meritu věci. Je tady jak naše paní ředitelka Motlová, tak především paní předsedkyně Liška Olšáková, jsem rád, že se Sdružením místních samospráv máme na dané téma naprosto stejný názor. My jsme s tou podobou schváleného stavebního zákona nemohli souhlasit z několika důvodů. Za prvé, nejenom z hlediska ochrany veřejných zájmů, ale také oddálení této agendy od samotných občanů. My jsme ten záměr jako takový netorpédovali, ale dávali jsme k němu věcné návrhy, které se domníváme, že by nejenom přispěly ke zrychlení stavebního řízení, ale samozřejmě i zachování
té kvality. Jsme naprosto v souladu a podporujeme vznik speciálního stavebního úřadu na liniové stavby, na stavby ve veřejném zájmu, na ty, které by měla řešit opravdu specializovaný stavební úřad. A od začátku jsme říkali, aby toto měli na svých bedrech obecní stavební úřady, je v tuto chvíli naprosto nezvyklé. Je to obdobné, jako by speciální operace dělali se vší úctou v okresních nemocnicích. Na to máme kliniky a speciální centra. Co ale považujeme za neskutečně důležité, aby ty základní stavby, které jsou nejblíž tomu občanovi, zůstaly na obecních stavebních úřadech, což se v té podobě tak, jak se rodí, v tuto chvíli zachovává. Jediné, na co apelujeme, tak říkáme, aby tyto obecní stavební úřady nefungovaly pouze na obcích s rozšířenou působností, ale aby se zachoval ten systém a rozložení, jako je dnes. Trojkové obce, pokud se podíváte na mapu České republiky, nejsou přirozeně usazené do území tak jako obce druhého typu, a proto říkáme, že základem, kde by obecní stavební úřady měly fungovat se vším všudy, jsou nejenom trojky, ale i dvojky. A pak se musíme podívat také na rozložení některých jedničkových stavebních úřadů, především u velkých center, kdy ta agenda a rozsah stavebních úkonů je mnohdy větší právě na těch trojkách. To znamená nejít pouze pohledem na mapu a na rozložení na obce prvního, druhého a třetího typu, ale opravdu na agendy, které nějakým způsobem vykonávají, a úkony, které ve vztahu ke stavebníkům takto řeší. Já jsem moc rád za to, že příští týden ve středu o tom budeme znovu jednat, protože oba dva, řekněme, obě dvě strany té mince, jak část věcná, procesní, tak právě i ta organizační, musí být v souladu proto, aby tady byla kvalitní právní norma, kvalitní právní předpis, který nejenom ochrání veřejné zájmy, a pan ředitel Vodný velmi dobře řekl, že jedním z těch reprezentantů jsou právě i občané a veřejnost, ale také samozřejmě i rychlost toho stavebního řízení, jeho kvalita a vůbec rozvoj území. Já věřím, že na tom příštím semináři se dostaneme i k otázkám územního plánování, na to se někdy zapomíná, ale je to velmi podstatná část, kdy samosprávy říkají, že je možné, aby tento proces byl v samostatné působnosti. Nicméně nesmíme zapomínat na malé samosprávy, kterým je nutné zajistit finanční krytí jako takové. Ještě jednou chci moc poděkovat za to, že se tady takto setkáváme, že ty jednotlivé názory všech hráčů takto dotčených tady můžeme slyšet a hledat společnou cestu, neboť což jsem považoval za velmi smutné, ono to vygenerovalo právě v tvorbu nové podoby stavebního zákona, že tam de facto byl slyšet a do té podoby schváleného stavebního zákona byly především inkorporovány, řekněme, názory pouze té jedné strany, a to se domnívám, že bylo nevhodné, a nakonec to vyvrcholilo právě v to, že hledáme novou podobu stavebního zákona. Ještě jednou vám všem moc děkuji, že se takto společně budeme podílet na něčem, co určitě bude nejenom kvalitou v rámci právního předpisu, ale především stavebního řízení. Děkuji vám. Děkuji, pane předsedo, za to vyjádření. Já doufám, že se ještě k té otázce debaty stavebních úřadů a jejich dislokace určitě dostaneme i v té následné debatě. Byť, jak jsme už tady zaslechli, tak bude to tématem toho semináře příští středu, ale myslím si, že si to i na tomhle fóru ten prostor zaslouží. Tam je zřejmě trochu rozdíl. My jsme se snažili tento seminář nebo konferenci udělat pro co nejširší okruh těch, kteří jsou zájemci o tu problematiku. Ten kulatý stůl pravděpodobně bude uzavřenější, což zase umožní, jako řekněme, větší věcnost té debaty. Nicméně v tuto chvíli je to ta široká debata a určitě se k těm závěrům budeme vracet toho 14.3. A zároveň k ním přidáme, tak jak už tady bylo konstatováno, také ty otázky územního plánování, protože ty samozřejmě obce a města v České republice zajímají velmi. Děkuji tedy ještě jednou panu předsedovi Svazu města a obcí České republiky Františku Luklovi a dovolil bych si předat slovo paní Elišce Olšákové, poslankyni a zároveň tedy předsedkyni Sdružení místních samospráv, která má připravenou i krátkou prezentaci
Takže jestli se slyšíme. Slyšíme, pěkné odpoledne všem. Já rovněž děkuji za toto svolání, za toto plénum, kde se věnujeme velmi důležitým otázkám, jako je stavební zákon a já teda i trochu územním plánováním. Musím teda sdělit, že se mi velmi těžce bude hovořit po svých předřečnících, protože moje prezentace, která vycházela i z té části nebo z toho obsahu, který mě byl teda jako přidělen na toto plénum, tak se věnuji právě veřejnému zájmu, který velmi detailně z pohledu i obcí popsal můj předřečník z Ministerstva pro místní rozvoj, pan Vodný. A pak bych teda chtěla samozřejmě poděkovat svému předřečníku, panu Františku Luklovi, a opravdu garantovat to, že velmi úzce spolu spolupracujeme v aktuální situaci, co se týká návrhu změny nového nebo novely stavebního zákona, je pro sdružení, já teda začnu představením Sdružení místních samospráv, když už mám krásnou prezentaci, tak začnu. A právě ten poslední slide jsou ty kroky, které nás zajímají a kdy máme společný postup se sdružením, se svazem měst a obcí. Takže naše sdružení, všichni znáte, Sdružení místních samospráv v současné době hájí zájmy 2106 obcí, 14 neziskových organizací. Jsme připomínkovým místem, to znamená, že jsme velmi aktivní nejen v mezirezortním připomínkovém řízení, ale také se podílíme na práci v různých pracovních skupinách a platformách zřizovaných jak rezorty, tak oborovými organizacemi. A tak, jak bylo řečeno, já jsem teda samozřejmě nejenom předsedkyní Sdružení místních samospráv, ale taky jsem starostkou úřadu s rozšířenou působností a taky mě vlastně problematika, co se týká územního plánování a stavebního zákona, se mě velmi dotýká, protože my jsme úřad s rozšířenou působností, to znamená, my bychom zůstávali jako úřad nejblíže lidem, ale považuji to za velmi nedostatečné s ohledem na regiony, které v rámci České republiky máme, a proto je pro mě a pro Sdružení místních samospráv jako trojkové organizační uspořádání na trojkových úřadech opravdu nedostatečné. Mezi hlavní práva, jestli můžeme posunout dál, mezi hlavní práva, která hájíme a za která teda bojujeme, je samozřejmě to právo na samosprávu. Pak je to pro nás velmi důležité, aby ty obce byly finančně zabezpečené a abychom systémově rozdělovali daňové výnosy, a taky velmi, velmi, velmi jsme velmi podporujeme spolupráci na úrovni třeba MAS. Co se týká tady stavebního zákona, o kterém mluvili předřečníci, a v podstatě mám tady v té prezentaci přesně to, co už řečeno jako bylo. Sdružení místních samospráv nesouhlasilo v několika bodech, bylo v rozporu s tím, co ve stavebním zákoně bylo navrhováno a co v něm i teď je. A samozřejmě, co se týkalo toho komplexního pozměňovacího návrhu pana poslance Kolovratníka, tak tam vlastně ty naše postoje už nám nebyly velice nic platné. S tím jsme nesouhlasili samozřejmě taky. Já teda poprosím o další slide a nevím, jestli se tím mám jak dopodrobna zabývat. Já se právě tady v těch dalších slidech zabývám pohledem na územní plánování, ať už je to z hlediska stavebního zákona, tak hlavně podle zákona o územním plánování a stavebním řádu. Mám tady rozklíčované právě veřejné zájmy, komunální zájmy, hájení zájmu obcí. To jsou právě témata, o kterých mluvil zástupce z Ministerstva pro místní rozvoj. Takže to bych si asi dovolila přeskočit. Tím bych vás nerada teda tady zdržovala v pátek odpoledne. Co se týká, jak je to v realitě, tady si myslím, že z té praxe těch starostů je velmi potom velmi komplikované a velmi těžce vysvětlitelné, jaká je ta pozice zastupitelstva, které rozhoduje v samostatné a které v přenesené působnosti. My jsme proto, aby samozřejmě zůstaly územní plány v samostatné působnosti, ale jak říkal můj předřečník, nejenom, že budou potřebovat obce finanční podporu na
zpracování územních plánů, což už dnes i dotační tituly jsou, tak oni i nadále budou potřebovat tu podporu větších měst, jak je to třeba dnes na ORP, kdy jsou tam úředníci, kteří se na té úrovni přenesené působnosti v podstatě vypořádávají s těmi námitkami a připomínkami, které v rámci celého řízení přichází. Takže to si myslím, že je nutné si uvědomit, že malá obec, která má starostu a jednu účetní, anebo je tam neuvolněný starosta, že to je pro něj velmi, velmi složité a velmi sofistikované téma, aby se tímto na samosprávách teda zabývali. Já bych poprosila, kdybychom to posunuli, kde se dostáváme, jak to jsem už předestřela, jak v podstatě ten územní plán se tvoří, jak probíhá, jak jsme za to spolupráci s úřady nebo s ORPčky vlastně vděční, že nám pomůže někdo na té malé obci zadministrovat celý ten proces. Já bych možná poprosila, kdybychom se dostali na další slide, jestli můžu. Takže poprosím ten předchozí, to je ten předchozí předposledního. To jsou, na tomto slajdu jsou sněmovní tisky, o kterých bylo hovořeno hned v začátku celého toho dnešního odpoledne. Jsou to současně předkládané tisky. Je to sněmovní tisk 18, který předkládal Pardubický kraj, ten nebyl podpořen vládou. Pak se nám dostal sněmovní tisk 63, kdy jej předkladatelé byli koaliční poslanci, kdy byl odklad účinnosti o pouhý rok. Toto vláda podpořila. My jsme samozřejmě ve Sdružení místních samospráv zastávali názor, že rok je velmi krátká doba na zprocesování. Navrhovali jsme teda 2 roky. Bohužel jsme zatím v této fázi, kdy máme sněmovní tisky 63 a 137, kdy je ten další sněmovní tisk, která předkládá vláda, a tam je odklad zřízení 2 článků nové stavební úpravy, a to je ten nejvyšší stavební úřad a krajské stavební úřady. Proč se Sdružení místních samospráv v tuto chvíli staví odmítavě k tomu, co je navrhováno, a to jsou ta detašovaná pracoviště? Je to z prostého důvodu, že detašovaná pracoviště podle mé i zkušenosti, kterou mám z našeho úřadu, nemohou fungovat. Je tam problém personální, protože na úřad vysíláte pracovníka, který vlastně s tou budovou, kde sídlí, a s jejím tajemníkem nemá co dočinění. Připadá nám, že ta nákladovost by byla možná vyšší, že bychom se tam nedočkali ani žádné úspory. Další velmi kritické místo vnímáme archivy, kdy v současné době máme jedno paré vyhotovené dokumentace, a v případě, že bychom museli úřady stěhovat, bylo by nutné tyto archivy zdigitalizovat a vybudovat nové archivy, kde by se veškerý ten materiál, ta dokumentace soustředila, což v dnešní době není ani levná záležitost, ani jako jednoduchá takové stavby najít. Co je zásadní, oddalujeme veřejnou správu od občana. Nemůžeme tady v tom stavebním řízení vnímat jako dotčeného jenom toho stavebníka, který řeší stavební povolení, ale i toho, kdo je účastníkem řízení, to znamená i ten, který se prostě bude chtít na tu dokumentaci přijít podívat a tu připomínku vznést přímo na tom úřadě. Ne každý bude tak zdatný, že by si ty dokumenty prohlížel digitálně, bude chtít konzultovat tu situaci s tím pracovníkem. Pak se domníváme, že budou vznikat černé stavby, protože je obrovské území, rozsáhlé, ty ORPčka některé mají prostě až 200 obcí, kde budou muset úředníci dojíždět a kde ta znalost opravdu už nebude taková, která by vyhovovala tomu, aby ty stavby byly kontrolované a aby se nevznikaly, teda aby nevznikaly černé stavby. Takže toto je spousta těch důvodů, které nám vyvstanuly, že se musí řešit a že nemůžeme se smířit s tím, že je navrženo 210 úřadů, jak je trojek, a ani 290, což byl nějaký poslední návrh z Ministerstva pro místní rozvoj, který nám šel na připomínkování a na základě kterého jsme se v podstatě dohodli na takovém společném postupu, kdy jsme poslali takovou výzvu představitelům vlády, kde jsme je požádali, mluvím v množném čísle, protože jsme se toho zúčastnili
Sdružení místních samospráv, Svaz měst a obcí, pak to byly tajemníci a určitě, a myslím, že tam byl pan, ne, myslím, vím to určitě, byl tam pan hejtman Netolický za Asociaci krajů. Pan hejtman celou dobu Netolický upozorňuje taky na docela zásadní problematiku, a to je vůbec zřízení těch detašovaných pracovišť, které vlastně je zřizováno obcí nebo ORPčkem v samostatné působnosti, což je taky potom velmi, velmi komplikované na to, že když přichází obměna třeba politická, tak nemusí být ta nová politická garnitura taky smířená s tím, že bude dofinancovávat detašované pracoviště, které vykonává stavební úřad. Protože my víme všichni, kteří máme ve svých i na těch ORPčkách tu přenesenou působnost, že pokrytí toho té úplaty za tu státní správu, že není stoprocentní, že my vždy se samozřejmě doplácíme, ať už je to 20, 30, někde 40% podle množství té agendy, která se tam vykonává. Takže mám tady i harmonogram, jestli poprosím na tu druhou stranu, ještě na tu poslední. Ten harmonogram tady byl taky už zmíněn na začátku, že by to mělo jít do mezirezortu do konce března. Mám informaci kolem 15. března. V červnu by se to mělo předkládat vládě. Schválení poslaneckou sněmovnou se předpokládá v březnu roku 2023. Ale vzhledem k tomu, že půjde o klasický proces, bude tam velké množství pozměňovacích návrhů, takže se s tím samozřejmě budeme určitě dlouho vypořádávat, protože ten stavební zákon není jednoduchá záležitost a dotýká se samozřejmě spoustu dalších orgánů a institucí, kteří se k tomu budou vyjadřovat. Já se omlouvám, že jsem to tak trošku jako urychlila, protože já jsem opravdu byla připravena v nějaké fázi představit územní plánování z hlediska veřejného zájmu, komunálního zájmu, pak v rámci i těch kolizí, ke kterým dochází, protože ne vždycky zájem veřejný je zájem obce, ale nebo samosprávy, tak bych to řekla přesně, ale protože už se o tom hovořilo, tak mně přišlo zbytečné tady opakovat věci, které už tady zazněly, takže jsem se vlastně dopracovala spíš k tomu, jaká je současná pozice Sdružení místních samospráv a jakými společnými kroky postupujeme do dalšího jednání, které, jak už tady taky bylo řečeno, bude probíhat 2. března a svolal to pan ministr Ivan Bartoš, za což jsme teda vděční a opravdu mu děkujeme, že velmi rychle reagoval na tu výzvu, kterou jsme mu doručili minulý týden. Děkujeme, paní předsedkyně, děkujeme za tu stručnost. Já myslím, že v této fázi debat je to ku prospěchu věci, protože nám zbyde více času právě na ten debatní blok, kde některé z těch věcí, které jste tady zmiňovala, určitě ještě nějakým způsobem otevřeme. Takže děkuji moc za vystoupení paní předsedkyni Sdružení místních samospráv České republice, paní Elišce Olšákové. A nyní bychom se posunuli dál, a to k řečníkům z dalších ministerstev, které do té plánované novely stavebního zákona budou nějakým výraznějším způsobem zasahovat nebo připravovat pro ni zásadní podklady. Tím prvním z nich je pan náměstek ministryně životního prostředí, pan Vladimír Mana, náměstek pro řízení sekce státní správy. Já bych ho poprosil, kdyby si mohl vzít slovo a zmínil tedy aspoň základní informace o tom, jakým způsobem Ministerstvo životního prostředí uvažuje právě o záležitosti jednotného environmentálního povolení, což je záležitost už tady zmíněno, která je součástí programového prohlášení vlády. Děkuji, přeji dobrý den. Děkuji za možnost vystoupit na dnešním webináři. Doufám, že se teda slyšíme dobře, protože zdravím z Brna do značné míry z improvizovaného pracoviště, ale jsem rád, že mohu vystoupit, jak už tady řekla paní poslankyně Olšáková, nám bylo přiděleno téma ochrana životního prostředí při plánování a povolování staveb, a já bych proto, protože jsem se na to z pověření paní ministryně Hubáčkové na toto téma připravil, tak bych rád teda řekl v těch několika minutách,
svoje postřehy, poznámky právě tady k tomuto tématu, pokud to teda nebude vadit. Povolování stavebních záměrů určitě patří mezi typické oblasti výkonu veřejné správy, kdy je nutné velmi často řešit otázku ochrany veřejných zájmů, a to v mnoha oblastech, a jednou z těch nejrozsáhlejších oblastí je právě ochrana životního prostředí. A tady bych chtěl především podotknout, že to platí nejenom v případě vlastního povolování staveb, ale také v těch dalších procesech, ať už je to umísťování, anebo, a to je také velmi důležité a zmíním to, v procesu územního plánování. Ta poslední rekodifikace, kterou si asi většina z nás velmi živě pamatuje, hned ve svém úvodu, hned v tom prvním materiálu, který byl připraven, přinesla pokus z mého pohledu relativizovat ochranu veřejných zájmů zavedením povinnosti stavebního úřadu vážit míru nejen veřejných, ale i soukromých zájmů. O tom byla velká debata a možná vám stejně jako mně přijde úsměvná představa, jak by vlastně úředník stavebního úřadu měl vážit tu míru konkrétního soukromého zájmu, jestli by se draptal stavebníka, zda a jak moc mu na tom záměru záleží, nebo jestli si to přeje celá jeho rodina, nebo jakým způsobem. Prostě tenhle ten pokus změnit základní poslání státních úřadů, čili chránit veřejné zájmy, a místo toho je nějak přinutit, aby chránili zájmy soukromé, tak ten určitě proběhl a já si myslím, že ještě proběhne. Určitě si všichni také pamatujeme ten populární slogan jedna stavba, jeden úřad, jedno razítko, který byl leitmotivem té poslední rekodifikace. Myslím si, že si dokonce díky velmi, velmi masivní mediální práci Ministerstva pro místní rozvoj získal významnou část podpory v české společnosti a nikoho vlastně tehdy moc nezajímalo, jak bude zabezpečena ochrana těch stávajících veřejných zájmů. To bylo otázkou spíše méně důležitou. Stejně tak se málo kdo zabýval také velmi důležitou otázkou, jestli ten slogan je vlastně realistický, jestli se to vůbec dá dosáhnout nejenom v prostředí českého práva, ale obecně v tak složitém systému, jako je povolování staveb. Zastavím se chvíličku u toho procesu územního plánování, který je vždycky pomyslným začátkem, na jehož konci jsou potom nejenom konkrétní realizace staveb, ale velmi často také rozsáhlé změny v krajině, a to se všemi myslitelnými důsledky. A proto bych chtěl dát jako takové téma k zamyšlení skutečnost, že vlastně od 90. let se proces územního plánování tady z tohoto pohledu nepříliš vyvinul směrem k nějakému širšímu pochopení krajiny jako celku a v podstatné míře se pořád zabývá především tou částí krajiny, která by měla být urbanizována, anebo už je urbanizována. A pojem krajinné plánování bývá často pro hlavní garanty veřejného stavebního práva pojmem velmi nežádoucím. Přitom právě důsledné pochopení fungování krajiny z hlediska těch základních ekologických vazeb, ze kterých můžeme vypíchnout jenom takové ty nejzákladnější, jako je vodní režim, systém, půdní systém nebo citlivost existujících ekosystémů, ten je opravdu nezbytnou podmínkou, pokud se bavíme o zodpovědném rozhodování o konkrétních návrzích v daném územním plánu. A to platí jak na lokální, tak na regionální úrovni. Proto je tedy v současné době vedena intenzivní diskuze, nebo je-li vedena intenzivní diskuze o té formě pořizování územních plánů samostatné působnosti, o které možná chtěla hovořit původně i paní poslankyně Olšáková, tak z mého pohledu, zase z pohledu úředníka Ministerstva životního prostředí, by měla být určitě vedena i debata na téma krajinného plánování a řešení tady těchto krajinných vazeb. Významným veřejným zájmem v oblasti životního prostředí je bezesporu ochrana přírody a krajiny, která je velmi odborně složitá. Velmi často se právě zde dostávají stavební záměry do konfliktu s veřejnými zájmy. A
Ta složitost a nesrozumitelnost je možná pro značnou část veřejnosti nebo vyplývá z docela komplikovaného systému, který jsme si nastavili už před těmi 30 lety. Máme, že obecnou ochranu, máme územní a zvláštní ochranu a tak dále. A ještě jsme do toho museli pak transpozici evropských předpisů vložit i evropské právo. A tady tohleto všechno ne vždycky může být skutečně pro veřejnost srozumitelné a může to být složité. Co je ale ještě důležitější, je, že příroda a krajina nejsou statické systémy na rozdíl od staveb, ale jsou to dynamické systémy, kde ta ochrana musí být posuzována vždycky podle toho aktuálního stavu a to také velmi často bývá problémem při posuzování těch konkrétních veřejných zájmů. To všechno, a tam vlastně mířím, vyžaduje vysoce kvalifikovanou státní nebo veřejnou správu opřenou o kvalitní odborné zázemí a perfektní, především aktuální a dostatečně podrobná data. Přenesení této části státní správy do působnosti jakýchkoliv univerzálních orgánů státní správy, které by vedle ochrany přírody a krajiny zabezpečovaly ještě ochranu celé řady dalších veřejných zájmů nebo prováděly další, ať už věcně nebo procesně zákonná povolení menších nebo větších staveb, vždycky znamená kvalitativní zhoršení úrovně ochrany přírody a krajiny. To podle mého názoru platí naprosto ultimativně pro nejcennější území a pro ty nejcennější přírodní hodnoty, které v České republice máme. To znamená pro všechna zvláště chráněná území, včetně evropsky významných lokalit. A pokud jde o volnou krajinu, tedy krajinu, na kterou se ta zvláštní územní ochrana nestavuje, tak si myslím, že je to také velmi diskutabilní, jestli zrovna zde může být ten veřejný zájem chráněn jinak, než právě tou odborně zdatnou veřejnou správou. Dalším významným veřejným zájmem v oblasti životního prostředí je to taková podmnožina ochrany přírody a krajiny, je ochrana lesa. Tam udělám opravdu jenom krátkou poznámku, protože asi většina z vás ví, že les je v zásadě v českém právním řádu chráněn prostřednictvím dvou základních právních předpisů. Vedle lesního zákona se jedná také o zákon o ochraně přírody a krajiny, který les považuje za jeden ze zákonem daných významných krajinných prvků a významné krajinné prvky jsou chráněny před poškozováním a ničením. A v případě ochrany lesa z pohledu zákona o lesích je proto z mého pohledu diskutabilní, pokud se k povolování staveb, kterými jsou dotčeny pozemky v ochranném pásmu lesa, nemá v budoucnu vyjadřovat státní správa lesů. Ministerstvo zemědělství s tím zjevně nějaký velký problém nemělo při té poslední rekodifikaci, ale z mého pohledu je to určitě docela významná odchylka od dlouhodobé praxe a ten fakt, že to teda nebude platit, tady ta odchylka v národních parcích a v jejich ochranných pásmech, neznamená, že to je úplně dobře, že ta státní správa zase jako odborná složka do toho nebude promlouvat. Už také proto, že lesy při zalesnění 33% tvoří opravdu významnou část české krajiny. Další z významných veřejných zájmů, a je to i součást vládního prohlášení, je obecně půda a v případě právních předpisů, speciálně zemědělský půdní fond, který se stal významným společensko-politickým tématem posledních let, naprosto určitě proběhla i významná novelizace zákona o ochraně zemědělského půdního fondu a úbytek a degradace zemědělské půdy jsou opravdu vážným problémem a o jehož řešení se snažíme. Myslím si, že jako společnost se o to snažíme více či méně, ale nemůžeme říct, že jsme úplně úspěšní tady v této oblasti. A v souvislosti s povolováním staveb se jedná především o tu oblast záborů, to znamená toho kvantitativního úbytku zemědělské půdy. Pokud se bavíme o
právních předpisech, tak půda je v České republice nebo zemědělská půda chráněna systémem takových dvou pomyslných kroků. Ten první krok je ingerence orgánů ochrany zemědělského půdního fondu do územních plánů, do jejich návrhů, ať už na lokální nebo regionální úrovni. A tím druhým krokem je pak vydávání závazných stanovisek už ke konkrétnímu záměru, kdy je nějaký konkrétní požadavek odejmout půdu ze zemědělského půdního fondu. A především v tom prvním kroku, a tam zase bych chtěl na to opravdu speciálně poukázat, a myslím si, že tam je dost velký dlouhodobý problém, platí, že územní plány v České republice obsahují velmi často naddimenzované zábory zemědělské půdy. Tyhle ty plány, respektive ty zábory v územních plánech, jsou velmi často staré i několik desetiletí a v zásadě v České republice neprobíhá to, co by i podle stavebního zákona probíhat mělo, čili aktualizace a vyhodnocování aktuálnosti územních plánů, mimo jiné také z pohledu ochrany zemědělského půdního fondu. Dalším velmi významným veřejným zájmem je ochrana vod. Ta byla v rámci té poslední rekodifikace dotčena relativně málo, protože zcela nedotčena zůstala oblast nakládání s vodami. Tam, kdo jste sledovali i legislativní proces v Poslanecké sněmovně, tak to mělo poměrně dynamický vývoj v posledních etapách toho legislativního procesu, kdy se to vracelo vlastně do úplně původního stavu a zůstalo to neintegrováno. V každém případě integrace vlastního povolování vodních staveb dneska je v platném, byť ještě neúčinném stavebním zákoně a i tady si myslím, že to bude vyžadovat poměrně vysokou odbornou úroveň těch správních úřadů. Z pohledu ochrany tohoto veřejného zájmu především, protože tady s tím povolováním staveb budou spojeny i otázky vydávání povolení, respektive výjimky v situaci, kdy by mělo dojít ke zhoršení ekologického stavu nebo ekologického potenciálu vodního útvaru ve smyslu rámcové směrnice o vodách a tam bude muset opravdu ten vlastně stavební úřad, pokud to zůstane v této formě integrace, i velmi dobře odborně vyhodnotit, jestli tu výjimku lze udělit. Poslední oblastí, kterou zmíním, respektive posledním veřejným zájmem v oblasti životního prostředí, je ochrana ovzduší. Tady je klíčovým správním aktem, který dnes vydávají orgány ochrany ovzduší, povolení provozu podle zákona o ochraně ovzduší a tohle to vyžadují vlastně stacionární zdroje, které jsou uvedené v příloze 2 k zákonu o ochraně ovzduší. Toto povolení nebylo v rámci rekodifikace stavebního práva integrováno do působnosti stavebních úřadů a podobně jako některá další provozní povolení, především v rámci integrované prevence, si myslím, že to byl rozumný krok a byť jsme o tom vedli velmi, velmi vášnivé debaty napříč rezorty, tak z našeho pohledu je správně, že tady ta provozní povolení zůstala neintegrována. Co říct závěrem? Ta snaha zjednodušit a zrychlit nejenom povolování staveb, ale v zásadě jakékoliv správní řízení v České republice je naprosto a bezesporu na nejvýš potřebná aktivita. Musí to však vést k zamýšleným cílům a nesmí to současně způsobit více škod než ten současný stav. A z výše nastíněného rozsahu veřejných zájmů, které musíme podle platných zákonů chránit v oblasti životního prostředí, je zřejmé, že postup v duchu toho někdejšího sloganu jedna stavba, jeden úřad, jedno razítko není zřejmě postupem realistickým a místo toho skutečného zjednodušení může přinášet jenom vážná rizika a možná i zhoršení ochrany některých veřejných zájmů. Myslím si, že to jako velmi, velmi dobře ukázala i ta debata v rámci toho dvouletého legislativního procesu v rámci rekodifikace. Co je potřeba udělat teda nyní? Určitě udělat pomyslný krok zpět, vybrat z toho řešení, které máme v platném zákoně, ty opravdu funkční části, o kterých nemáme pochybnost, že jsou funkční, a doplnit je takovými nástroji, které
budou umět používat ty stávající orgány veřejné správy a které ty nové nástroje budou umět současně zjednodušit některou třeba z příliš komplikovaných procesů v rámci povolování staveb. Jedním z takových nástrojů může být bezesporu i konkrétní podoba jednotného environmentálního povolení, které se stalo součástí programového prohlášení vlády a Ministerstvo životního prostředí nyní pracuje v dohodě s Ministerstvem pro místní rozvoj na předložení samostatné právní úpravy, čili abyste správně pochopili a odpovídám tím na některé otázky, které už tady padly, jednotné environmentální povolení v podobě jednotného závazného stanoviska, což byla finální dohoda z posledního týdne, bude předloženo v součástí samostatného nebo předpisu v gesci Ministerstva životního prostředí, nebude vnořeno do stavebního zákona, to by určitě nebyla správná cesta, a bude představovat základní nástroj pro integraci stanovisek orgánů ochrany veřejných zájmů v oblasti životního prostředí do povolovacího řízení v rámci povolování staveb. V téhleté podobě to bezesporu připravíme tak, aby to bylo možné předložit do legislativního procesu s novelou stavebního zákona, čili do konce března bude připravená podoba, která může odejít do mezirezortního připomínkového řízení. A předpokládám, že do té doby se odehraje ještě poměrně hodně detailních jednání, tak abychom si některé věci vyříkali, než budeme tenhle ten materiál odesílat do mezirezortního připomínkového řízení. Ty zkušenosti z aplikace veřejného práva a řekl bych, že i velká míra pokory by nás měly vést k hledání takové úpravy stavebního zákona a dalších právních předpisů, které nastaví opravdu realistickou integraci konkrétních částí správních řízení, která současně neohrozí povolování staveb nějakými velmi teoretickými a možná až velmi megalomanskými představami o tom, že za nás všechno vyřeší nějaké nové superúřady, ve kterých budou fungovat superúředníky, které bychom asi hledali velmi těžko. Děkuji za pozornost. Já tedy děkuji panu náměstkovi ministryně životního prostředí, panu Vladimíru Manovi, za ten jeho úvodní vstup a přiznám se vzhledem k tomu, co tady zaznělo, že bych rád ještě, než tedy půjdeme na dalšího prezentujícího, položil pane náměstku dva dotazy. Jednak vy jste zmiňoval, že to řešení jednotného environmentálního povolení, že to vypadá, že nebude vnořeno do stavebního zákona. Ta otázka tedy logicky zní, kam tedy jinam pravděpodobně bude vnořeno a zda to bude ten návrh součástí vlastně té jednoho balíčku v rámci té novely stavebního zákona. Bude to samostatný zákon, samostatný právní předpis, který bude probíhat legislativním procesem společně s celým balíčkem stavebního nebo novelizace stavebního zákona. Věcné, to je takzvané věcné novely stavebního zákona. A jenom půjde tedy o změnu, protože samozřejmě už nový stavební zákon měl k sobě vlastně v úvozovkách přilepenou tu změnu složkových zákonů. Lze v tuhle chvíli říct, do kterých zákonů se tahle ta záležitost toho jednotného procesu promítne? Promítne se do úplně všech složkových zákonů, které jsou dneska součástí toho takzvaného změnového zákona. Čili pokud říkám, že to poběží po vlastní linii v gesci Ministerstva životního prostředí, tak se předpokládá, že součástí toho bude i změna těch složkových zákonů, tak aby to fungovalo společně se stavebním zákonem. Ale tím předkladatelem té legislativy bude v tomhle případě Ministerstvo životního prostředí. Přesně tak, to si chceme udržet, aby Ministerstvo životního prostředí bylo předkladatelem.
Rozumím. Děkuji. A ještě jeden dotaz, který se toho procesu týká. Znamená to, nebo pochopil jsem dobře z té vaší prezentace, že jednotné environmentální povolení tedy bude něco jako samostatný proces mimo gesci stavebního úřadu? To znamená, že se bude dít jinde než na stavebním úřadě jako takovém? Ano, orgán, který bude vydávat jednotné, velmi pravděpodobně teda závazné stanovisko, protože taková je dohoda a nechceme, abychom, to jsou opravdu věci, které mají jak pozitiva, tak negativa. My jsme to velmi podrobně v tom posledním měsíci, nebo skoro už dneska dvou měsících diskutovali a to závazné stanovisko vychází momentálně jako lepší varianta i pro stavebníka, protože kdybych vám jenom tak velmi stručně řekl, že si představte stavebníka, který drží jednotné environmentální povolení ve formě rozhodnutí, které je uzavřené, že jo? Je to prostě pravomocné rozhodnutí, on s ním přijde do stavebního řízení a teď se rozhodne, že bude měnit tu svoji stavbu v průběhu stavby. Čili on by musel zřejmě jít zpátky do celého toho procesu, když bude mít jednotné závazné stanovisko, které bude ošetřeno konkrétními podmínkami a tyhle ty podmínky, závazné podmínky, bude samozřejmě zpracovávat už ten povolující orgán státní správy, tak je tam mnohem větší vůle i pro toho stavebníka, aby se s případnými drobnými odchylkami vypořádal. Stejně tak to umožňuje i variantu, kdy můžeme v takovém případě jednotného závazného stanoviska, protože vemte si, že dnes vlastně typicky takovým závazným stanoviskem je třeba závazné stanovisko EIA, které vstupuje pak do navazujících řízení. A tohleto závazné stanovisko už podle dnes platných zákonů může být vydáno buď před vlastním povolovacím řízením, nebo v případě, že se tak stavebník rozhodne, tak může být součástí toho vlastního povolovacího procesu. To bude umožňovat jednotné závazné stanovisko, že stavebník, pokud to bude třeba velmi jednoduchý proces, požádá o povolení stavby a ten stavební úřad si sám vlastně vyžádá to jednotné závazné stanovisko. Čili je to i komfortnější pro toho stavebníka. Děkuji za rychlou reakci. Jistě se k tomu tématu ještě vrátíme v tom diskusním bloku. Zároveň pokud kdokoliv z těch, kteří nás dnes sledují, má v tomhle smyslu nějaký dotaz, otázku, prosím, pište ji do konverzace, do chatu a my v rámci toho bloku diskusního, který bude následovat i hned po skončení odeznění všech prezentací, tak tyto otázky položíme a případně se tedy k některým ještě detailům vrátíme. Já děkuji a jestli můžu jenom jednu technickou poznámečku, můžu s vámi být dneska do 15.30, tak jenom avizuju, že budu poslouchat a budu odpovídat do 15.30, tak musím na další pracovní schůzku. Děkuji, pane náměstku. Zatím to vypadá, že časově jsme na tom dobře a všichni řečníci drží ten rozsah, který byl domluvený. Máme drobný předstih, takže věřím, že to nám ta hodina ještě teď bude stačit. Děkuji tedy ještě jednou panu náměstkovi Manovi z Ministerstva životního prostředí a nyní bych předal slovo zástupci Ministerstva kultury, konkrétně tedy panu Martinu Zítkovi, řediteli odboru památkové inspekce. Doufám, že pan ředitel je s námi, ano. Takže pane řediteli, prostor je váš. Děkuji, dámy a pánové. Na první pohled kultura má situaci jednoduchou, protože se mluví ve vazbě na stavební zákon o buď kulturním dědictví nebo památkové péči, tedy uvnitř našeho odboru nemáme na první pohled co koordinovat. Já bych si tady dovolil připomenout, co vše je kulturní dědictví. Kulturní dědictví máme jednak nehmotné, a potom hmotné kulturní dědictví. V případě nehmotného tou úpravou zásadní pro nás je úmluva o zachování nemateriálního kulturního dědictví. V případě hmotného kulturního dědictví máme movité kulturní dědictví, buď s úpravou, která se zabývá výlučně tímto hmotným kulturním dědictvím, movitým, anebo úpravou, která se zabývá společně jak tím movitým, tak
českým nemovitým kulturním dědictvím. Problematika movitého a nemovitého hmotného kulturního dědictví, ta bývá mnohdy spojována právě s problematikou památkové péče a dnešní nosné téma je stavební právo a já jsem si dovolil tenhle ten složitý diagram předvést z toho důvodu, že ten překryv stavebního práva a státní památkové péče rozhodně nemůže být stoprocentní. Máme tam z hlediska stavebního práva určitě drobné překryvy, máme povolovány i úpravy muzeí, stavby nových depozitářů, ale v podstatě to, čeho se nám hlavně dotýká stavební právo, je nemovité hmotné kulturní dědictví, ale i z něj zajímá stavební právo pouze část, protože stavební právo je ovládáno podstatně vyšší mírou liberalizace, než je typické pro státní památkovou péči. Já tenhle ten diagram ukazuji i z toho důvodu, že pokud se budeme bavit o zárukách, které kulturnímu dědictví dává stavební zákon, a i ke konci o personálních otázkách spojených s výkonem státní památkové péče, je dobré si uvědomit, jak tento diagram vypadal a že rozhodně otázky stavebního práva a státní památkové péče, tím méně ochrany kulturního dědictví, nejsou nějakými podmnožinami obecně stavebního práva. Co se památkové péče a stavebního zákona týče, tam nás zajímají logicky dvě základní oblasti, územní plánování a stavební řád. A v obou těch dvou kategoriích nás zajímá jak hmotně právní úprava, tak úprava procesní. Pokud se podíváme na územní plánování, tak pro nás je nesmírně důležité, že se podařilo prosadit mezi cíle územního plánování a úkoly územního plánování principy, které známe už z dnešní právní úpravy, které respektují a umožňují respektovat ochranu toho hmotného kulturního dědictví, logicky hlavně toho nemovitého hmotného kulturního dědictví. Vidíte tady odkazy na jednotlivá ustanovení nového stavebního zákona a myslím si, že právě z hlediska toho hmotně právního díky těmto dvěma principům, tak z hlediska hmotně právního lze konstatovat, že tato úprava by mohla vyhovovat úmluvám o ochraně architektonického dědictví Evropy a úmluvě o ochraně archeologického dědictví Evropy. Obě dvě úmluvy Česká republika ratifikovala a jsou pro ní závazné. Co se týká té procesní stránky z hlediska územního plánování, tam pro nás je důležitá otázka popsaná v paragrafu 54 odstavce 1 nového stavebního zákona, kdy se říká, že dotčené orgány uplatňují stanoviska, jejichž obsah je závazný při pořizování územně plánovací dokumentace. Máme tam jistou výjimku pro vyjádření, které závazné není, ale to se týká stejně jako podle stávajícího stavebního zákona z roku 2006 otázek návrhu zadání územně plánovací dokumentace nebo návrhu změny zadání územně plánovací dokumentace. Je to drobná zkratka. Pokud by mě chtěl například pan ředitel Vodný zatahat za ponožku, nevypočítávám to samozřejmě úplně, ale v těchto principech není sporu, protože to konečné, ten konečný akt, tam se bavíme o stanovisku. Co se případného řešení rozporu týče, tam aktuální podoba nového stavebního zákona odkazuje na obecnou úpravu ve správním řádu. Takže z tohoto pohledu se dá konstatovat, že prostor pro hájení zájmu státní památkové péče na úseku územního plánování aktuálně zajištěn je a principiálně tak budeme moci využít i stávající judikaturu k územnímu plánování, která je nám dostatečným vodítkem i z hlediska proporcionality požadavků památkové péče. Já jsem tady připravil určitý výčet rozsudků, které byly přijaty k problematice územního plánování a současně památkové péče. A protože jsem veden snahou, aby ten výčet byl vnímán jako vyvážený, tak
Pro vaši informaci, jak ten první rozsudek, nález Ústavního soudu České republiky, tak ten rozsudek poslední, to nejsou zrovna rozsudky, ze kterých by památková péče mohla jásat. Takže i tohle to jsou limity, se kterými dnes umíme nebo bychom měli umět pracovat, ty známe. A tohle je princip, který nám aktuální podoba stavebního zákona, nového stavebního zákona, umožňuje využít. Nicméně, už to tady zaznělo, je docela intenzivní snaha změnit pořizování územně plánovací dokumentace typicky územního plánu, kdy dosavadní návrhy, se kterými jsme se potkali, jen přesouvaly. Pořízení územně plánovací dokumentace krajů a obcí z přenesené působnosti do samostatné. Možná tady bych chtěl zdůraznit jednu věc. Dnes stávající úprava, a to jak v tom rušeném stavebním zákoně, tak v té schválené podobě aktuálního stavebního zákona, začíná v samostatné působnosti obcí a krajů a končí v samostatné působnosti obcí a krajů. Nicméně ten střed je v přenesené působnosti a ten dává prostor pro to, aby se v rámci jednotlivých dotčených, zejména veřejných zájmů, hledalo řešení, které bude pro všechny únosným kompromisem. To je ta střední část a právě do té střední části ty zatím neúspěšné návrhy na změnu v oblasti pořizování územně plánovací dokumentace reagují a to je onen přenos do samostatné působnosti. Takže neznamená to, jenom zdůrazňuji, že by dnes celý proces schvalování územně plánovací dokumentace byl přenesené, to jest ve státní působnosti, ale jde o to, že ta jediná část, která dnes je něčím, kde se reaguje na stát, ta by zmizela z té šňůry těch jednotlivých aktů a ta by se stala také součástí samostatné působnosti obcí, popřípadě krajů. Je logické, že cílem téhleté úpravy je dát větší působnost obcím, zlepšit jejich manévrovací prostor. A mám tady jeden ilustrativní příklad, který dokládá stávající spor. Chtěl bych zdůraznit, že ten spor, a proto si myslím, že je důležité mluvit o tom veřejném zájmu, nemusí být nutně veřejný zájem deklarovaný jenom tím státem, ale tady dokonce v rámci toho sporu máme potvrzeno, že ten zájem má nadnárodní kvalitu, protože se bavíme o sporu, který se odehrál v prostoru, který je zapsán na seznamu světového dědictví, někdy se říká UNESCO. Ten spor se týkal mimo jiné otázek vyloučení parkovací plochy. Orgán památkové péče byl jednoznačně proti, došlo k nějakému jednání v rámci vypořádání rozporu a výsledkem byl kompromis. Ten kompromis byl takový, že parkovací plocha bude zredukována na 50% a zbývající prostor bude jako pohledová clona osazen zelení. Nicméně tuhle dohodu torpédovala obec, neboť 100% bylo jediné, co z hlediska jejího zájmu bylo dostatečným respektováním jejího práva na územní samosprávu. Spor se dostal opakovaně na úroveň nejvyššího správního soudu, dokonce na úroveň ústavního soudu. Nicméně věcnou otázku, věcné posouzení toho parkoviště řešil nejvyšší správní soud. Já tady nebudu číst ty konstatace, které ve svém rozsudku, finálním rozsudku v té věci konstatoval nejvyšší správní soud. Tenhle finální rozsudek už ústavního soudu napaden nebyl. Ale zdůrazňuji, jak těžce a složitě se v tomhle případě hledal kompromis a jak ten kompromis dosažený právě v přenesené působnosti obstál před nejvyšším správním soudem, který shledal tento zásah do práva na územní samosprávu jako přiměřený. Takže když opět budeme adresáty informace o tom, že se pouze malinko
přetočí ten stávající režim, kdy se místo samostatné působnosti řekne v působnosti, místo přenesené působnosti řekne v působnosti samostatné, tak já si myslím, že ta změna rozhodně není tak kosmetická, jak se na první pohled může zdát. A musím se ptát, neoslabí se touto úpravou veřejný zájem typicky na ochraně kulturního dědictví? Já se domnívám, že ano. A teď, aby ta záležitost byla popsána také s odpovědí proč, pardon, teďka mi skočila prezentace víc, než jsem chtěl, ta otázka, se kterou já tady bojuji a bojuji už několik let, je jiná míra vázanosti právními předpisy v rámci samostatné a přenesené působnosti. Ta je odlišná. V samostatné působnosti nelze spoléhat na regulaci podzákonnými předpisy, typicky vyhláškou, usneseními vlády. Neplatí princip nadřízenosti a podřízenosti nebo metodické vedení v rámci hierarchie výkonu státní správy. Musím se ptát, jak budou řešeny rozpory, kým, kdy, jak. Ani vláda není ústředním orgánem pro územní samosprávy. Jak bude prosazován veřejný zájem a nebude třeba vstoupit i do ústavně garantovaných záruk samospráv podle článku 8 a 101 Ústavy České republiky, pokud tedy na druhou stranu má být dostatečně chráněn veřejný zájem. Tady nejde jen o památkovou péči nebo životní prostředí. Já se domnívám, že stejný problém budou mít i nadregionální dopravní stavby, energetická vedení nebo elektrárenství. Představa, že obec v samostatné působnosti akceptuje úložiště jaderného odpadu, nevím, asi to vidím příliš pesimisticky, ale myslím si, že takové zmocnění v rámci samostatné působnosti ne každá obec musí automaticky unést. Za mě obrovsky chybí analýza toho, co je třeba upravit s ohledem na přesun problematiky pořizování územně plánovací dokumentace obcí a krajů do samostatné působnosti. A i s vědomím onoho konce března, kdy má být předložena aktuální novela stavebního zákona, mám za sebe relativně velké otazníky v tom, zdali taková analýza už vznikla a zdali tu analýzu někdo podrobil jakýmkoliv věcným revizím. Co se stavebního řádu, a nebojte se, teď už by záležitost měla být za mě rychlejší, týká tam zájmy na ochraně architektonického a archeologického dědictví se propisují opět na několika místech. Pro nás je důležitá i definice charakteru území, popsaného v paragrafu 41 nového stavebního zákona. Ty další příklady, kde se zmiňuje architektonické nebo archeologické dědictví nebo jejich hodnoty, ty tady vidíte. Na prezentaci, co se té otázky procesní týče, při zásahu na kulturní památce, národní kulturní památce, v památkové rezervaci nebo v památkové zóny, formulují dotčené orgány státní památkové péče své postoje v závazném stanovisku do řízení stavebního úřadu. Rozhodovací pravomoc orgánů památkové péče ve věcech, kdy nerozhoduje stavební úřad, byla zachována, tam nedošlo ke změnám, zjednodušením postupů, takže otázka restaurování gotického obrazu nebo i restaurování nástěnné malby, kde ten přesah s tím stavebním právem už může být citelnější, tam se záležitosti nemění. Specifická je situace v ochranných pásmech podle zákona o státní památkové péči, tam podle aktuální podoby návrhu podle aktuální podoby nového stavebního zákona má rozhodovací pravomoc stavební úřad i jako orgán památkové péče. Právě tuhle tu otázku je třeba vnímat jako výsledek politického kompromisu, která má z věcného hlediska několik slabin. Ta věcná slabina je to, že ochranné pásmo nechrání samo sebe. Ochranné pásmo chrání něco, co je ve středu toho ochranného pásma, a za ochranu toho něčeho, co je ve středu ochranného pásma, v té stávající podobě odpovídá jiný orgán památkové péče. Takže ten zná sice ten střed nejlíp, ale neposuzuje podle aktuální podoby stavebního zákona tu záležitost v případě ochranného pásma. Navzdory tomu, že chrání jeden a ten samý zájem, když bychom si to personifikovali, jednu a tu samou nemovitou kulturní památku, kvůli které bylo to ochranné pásmo
vymezeno. Druhou slabinou, po mém soudu také relativně významnou, je personální slabina. Na úrovni stavební správy mělo vzniknout 51 míst památkářů a tato místa měla být kryta přesunem úvazků z 218 úřadů. Je logické, že nebudou přicházet celí lidé, ale jen dílčí úvazky, převážně v rozsahu 0,1 až 0,2 úvazku. Kdo by tedy reálně tuto agendu v soustavě stavebních úřadů vykonával? Tady musím připomenout analogii, kterou asi řada z vás zná. Z roku 2018 byla zřízena na orgánech územního plánování nová funkce, nová dotčenost. No, byla vytvořena místa, byl zvýšen státní příspěvek spojený s těmito místy, ale chyběli ti konkrétní lidé, kteří by tato místa obsadili. Z pohledu památkové péče, tak úvaha o tom, a je to úvaha, na které v současné době Ministerstvo kultury s Ministerstvem pro místní rozvoj spolupracuje, že by tato agenda zůstala rovněž na úrovni obecního úřadu obce s rozšířenou působností, by pro reálný výkon agendy státní památkové péče byla z věcného i personálního hlediska přínosem. Je to východisko, se kterým možná nemusí souhlasit všichni, já jenom zdůrazním, tato agenda je dnes na úrovni ORP a možnost její zachování i s těmi v uvozovkách 0,1, 0,2 úvazky na těchto úřadech z hlediska systému památkové péče i ochrany kulturního dědictví, a tím se vracím zpětně k oné podmnožině nebo množině, kterou jsme si ukazovali na tom prvním diagramu. To je pro nás relativně dobré východisko, abychom mohli hovořit o tom, že vzájem minimálně z hlediska věcného a personálního by mohl být chráněn lépe, než v tom aktuálně schváleném, nebo než té aktuálně schválené podobě nového stavebního zákona. Za sebe už jenom drobný závěr, pokud mě systém pustí na poslední slide. Předchozí projednávání stavebního zákona vykazovalo minimální míru stability už v základních koncepčních obrysech. Tady vidíte obrázek, který jsem s oblibou promítal. Co je červené, bylo v tom období zahájení připomínkového řízení a dokončení připomínkového řízení nové. Co bylo černé, bylo stejné, a co bylo zelené, tak to se přesouvalo. Za sebe si dovolím přát, aby už takto prudké změny stavební zákon a doprovodné změnové zákony nepostihly. Takže tolik za mě, děkuji za pozornost a jsem připraven na případné dotazy. Já děkuji panu řediteli Martinu Zítkovi, řediteli odboru památkové inspekce Ministerstva kultury. Děkuji za tu prezentaci. My opět shromažďujeme všechny dotazy od účastníků dnešního webináře v chatu, v konverzaci. Dostaneme se k ním hned poté, co odezní všechna ta vystoupení. Takže panu řediteli pro tuto chvíli děkuji a dovoluji si předat slovo paní Haně Landové z Hospodářské komory, která by měla nyní tedy prostor na maximálně 15-minutový komentář. Prosil bych opět o dodržení času, tak abychom stihli debatu, ten diskusní blok se všemi zástupci ministerstev. Paní Landová, prostor je váš. Dobrý den, děkuju. Dovolím si jenom poděkovat panu prezidentovi, přímo osobně pověřil přednesení pár slov při této příležitosti za Hospodářskou komoru. Já bych chtěla na úvod říct, že si vážím toho, že to zmiňovala i paní senátorka, i paní poslankyně. Je skutečně dneska tato diskuze taková jaksi poněkud méně závažná než situace, která se děje na Ukrajině, která se děje kolem nás. Dovolím si to předeslat. A dovolím si být tedy velmi stručná a navázat velice stručně jenom na pár věd, které tady zazněly. Jedna
Jeden takový článek, na který opakovaně si dovoluji upozorňovat a který vlastně v roce 2015 v jurisprudenci publikoval právě ještě asi se později vyjádřivší pan doktor Petr Svoboda, se přesně věnuje oblasti obhájení veřejných zájmů ve stavebním právu. Myslím si, že to je velice relevantní článek, já ho ráda připomínám. Ráda bych odcitovala pár klíčových odstavců, které hovoří o současném stavu anebo stavu, který motivoval vlastně k rekodifikaci stavebního práva. Budu velice rychlá. Přibližně po roce 2000 lze ve správním právu České republiky pozorovat mohutný a stále se zrychlující trend kvantitativního i kvalitativního nárůstu administrativní regulace, který je zpravidla označován jako hypertrofie. Tento nepřehlédnutelný rys ve tvorbě i aplikaci českého správního práva se vyznačuje několika znaky. A ty znaky jsou podrobně rozebrány, protože to je velice podrobné, nebudu se jimi tady zabývat konkrétně. Nicméně navazující části toho článku se říká, že se v zásadě prohlubuje rozpor mezi normativitou a realitou administrativní regulace. Ten je potřeba nějakým způsobem řešit a teď už zase cituji. Normotvorba řeší uvedený rozpor především tím, že v rámci správního práva vytváří instituty či mechanismy, jejichž účelem je různými způsoby a v různé míře buď dodatečně legalizovat nedodržování, po případě nevynucování práva, anebo legálně obejít právo, respektive jím stanovený administrativní režim. V podstatě dále se ten článek zabývá nějakými konkrétními případy, velice, velice detailně analyzuje různé jednotlivé postupy, také se velice detailně zabývá tím, komu vlastně tato šedá zóna nebo ty vytvářené šedé zóny a ty vytvářené prostory pro různé obcházení zákona svědčí. Říká se zde, že české stavební právo skýtá typické příklady hypertrofované administrativní regulace, kterou je pro řadového člověka, a na to chci upozornit, kterou je pro řadového člověka stavebníka prakticky obtížné, ne-li zcela nemožné dodržet. Varuje před privilegovanými administrativními režimy a chci tady upozornit na tu snahu, jak si pro některé konkrétní stavby vyvolat jakoby jinou aplikaci práva stavebního před jinými, před upřednostňováním některých staveb, které nesvědčí občanům, běžným lidem, kteří si chtějí postavit třeba rodinný domek. A dovolím si ocitovat ještě, abych dlouho nezdržovala, závěr. Hypertrofující regulaci prostřednictvím českého správního práva nelze v reálném životě dodržet. Do určité míry se jí lze vyhnout využitím vnitřních autoregulačních institutů, které umožňují právo legálně obejít anebo alespoň dodatečně legalizovat jeho nedodržení. To jsou ty různé doplňující, jsou například ty různé pasporty černých staveb, které dneska se o tom zmiňovala paní poslankyně Olšáková, je jich zhruba 10 až 15%, možná dneska i více. To je poměrně jako velký procentuální výskyt, se kterým se stávající systém obcí neumí poradit a evidentně se s ním ještě dlouho poradit jako umět nebude. Dále ještě docituji, čím více bude česká administrativní regulace bytnět, tím častější a intenzivnější bude i tvorba a využívání těchto autoregulačních institutů. Správní právo jako celek však bude stále méně materiálně dodržováno. Nejobtížnější postavení budou mít v tomto světě střední vrstvy, masy, kterým nezbývá nic jiného, než postupovat po obecné právní cestě bujně zarostlé spletí předpisů, norem a opatření. O něco lépe na tom budou na jedné straně elity, které díky výjimkám ze zákonů a privilegovaným režimům budou moci využívat zvláštní,
méně administrativně náročné právní cesty a na druhé straně příslušníci šedé ekonomiky, lůzy či podsvětí, kteří po právních cestách obvykle necestují. Dovolím si už přestat citovat ten článek, ale opravdu ho všem doporučuji, protože je skutečně velice, velice dobře propracovaný a dává poměrně jasný obrázek o tom, jak dneska to právo vypadá. Dovolím se tady zmínit ještě pár právních principů. Jeden odkazoval pan náměstek Mana ve svém příspěvku, který si pokládal otázku, zda je vůbec možné a jak by probíhalo vážení veřejných zájmů oproti soukromému zájmu, tak tady bych si dovolila upozornit na názor ústavního soudu paní soudkyně Wagnerové, která dovozovala sice v jiné věci, ale takto obecně si myslím, že je to přesně použitelné, že veřejný zájem nemůže vždy a zcela jaksi automaticky převážet nad zájmem jednotlivce a zbavit jej zmíněných základních práv. Pokud se budeme bavit o těch občanech, kteří vlastní pozemky za účelem například stavby rodinných domků nebo za účelem stavby, já ráda používám kadeřnictví a podobné drobné služby, kterých si určitě všichni vážíme a které určitě rádi využíváme, tak prostě ti vlastníci mají nějaká vlastnická práva k těm pozemkům, jsou limitováni pouze zákonem a jejich právo, základní právo na vlastnictví a výkon vlastnického práva nemůže být omezen ničím jiným než zákonem, tak jak staví Listina základních práv a svobod. Pokud se nepodaří ten hypertrofovaný stav toho právního práva zjednodušit a zlepšit, pak si myslím, že ten celý systém zcela jednoznačně naráží na princip právní jistoty a na princip naplnění legitimního oprávněného očekávání. Právní jistota, pokud tomu dobře rozumím, a myslím si, že v tomto případě ano, tak je takový stav, kde jsou objektivní i subjektivní práva fyzických a právnických osob dlouhodobě stabilní, jednotné, relativně jednoduché a předvídatelné. A je tak, a prostřednictvím těchto principů je naplňováno to legitimní očekávání. Bojím se, že už jenom z toho, jakým způsobem a jak dlouho tady hovořili zástupci, kteří reprezentují ty jednotlivé veřejné zájmy, je zcela jednoznačně patrné, jasné, že prostě běžný občan, například ta kadeřnice, když by si chtěla postavit kadeřnictví, se v tom prostě nemůže dobře orientovat. A nelze od ní očekávat takovou odbornost, jakou očekávají ty úřady, že prostě přinese zpracovanou dokumentaci v nějaké kvalitě a v nějaké úrovni. A poslední, na co se ještě dovolím upozornit, domnívám se, že při hypertrofii toho práva pak nastává velký rozpor mezi takzvaným obecným blahem, vyjádřeným některými těmi veřejnými zájmy a správním uvážením, protože každý úředník, jinak bychom je asi nepotřebovali, má jaksi možnost nějaké při aplikaci toho předpisu a při té ochraně veřejného zájmu aplikovat své vlastní správní uvážení. A pokud tomu zase dobře rozumím, tak na základě správního uvážení například dochází k různým udělováním výjimek a tak dále. A to správní uvážení se definuje jako situace, kdy zákon umožňuje správnímu úřadu rozhodnout v určitých mezích podle vlastního, to znamená osobního uvážení toho příslušného úředníka. Já vím, že se řídí určitými pravidly, nicméně toto správní uvážení rozhodně nemůže mít charakter veřejného zájmu, protože prostě pochází přímo jaksi z osobního a vlastního uvážení toho úředníka. Chtěla bych požádat, aby se při tvorbě právního systému, kterému mají ty občané rozumět a kterým se mají řídit, prostě přihlíželo k tomu, že občané nejsou všichni zločinci, chtějí právní řád v mnoha případech dodržovat a aby to mohli udělat, tak jim to ten právní řád prostě musí umožnit. A jak správně pan doktor Svoboda popsal,
může jim to umožnit jedině tak, že ten právní řád bude transparentní, jednoduchý, srozumitelný. A jak na začátku říkala paní senátorka Seitlová, že to stavební právo bude těm občanům všeobecně dostupné. Já jsem tu úvodní druhou, třetí větu jejího vyjádření pochopila jako tak, že dostupnost stavebního práva má spočívat v tom, aby bylo jednoduché a srozumitelné pro občany. Děkuju. Já děkuji paní Haně Landové z Hospodářské komory za to vystoupení a zase opět bych si dovolil všechny účastníky dnešního webináře s případnými dotazy, názory odkázat na chat a konverzaci. Dostaneme se k ní v té debatě i hned po skončení toho bloku prezentací. Děkuji tedy paní Haně Landové z Hospodářské komory a dovolil bych si předat slovo panu Petru Svobodovi, koneckonců v tom vyjádření také několikrát zmiňovanému, který vyučuje správní a stavební právo na Právnické fakultě Univerzity Karlovy a zpracovává často odborná stanoviska, především pro Českou společnost pro právo životního prostředí. Takže věřím, že spojení s panem Petrem Svobodou je navázáno, že nás slyší a může se nyní ujmout slova. Dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji za slovo. Já mám téma, které bude s dovolením předcházet téma, které tady přednesl velmi dobře a asi nejvíce zasvěceně Vladimír Mana, a sice výborný nápad v podobě takzvaného jednotného environmentálního povolení. Já na něj s dovolením nenavážu, ale budu mu předcházet, protože se budu snažit vysvětlit kontext a velmi pádné důvody pro přijetí tohoto institutu. Místo prologu mi dovolte dvě stručné, spíše úsměvné poznámky ze světa nového stavebního zákona. Tou první aktualitou je to, že Světová banka přestala vydávat tu oblíbenou výroční zprávu ročenku Doing Business, ve které seřazuje státy světa z hlediska podnikatelské přívětivosti a mimo jiné seřazuje země podle rychlosti povolovacích řízení v oblasti stavebního práva. Zrušila tu ročenku z důvodu manipulace s daty, takže bych poprosil, aby politici už tuhletu ročenku necitovali a neuváděli to zřejmě zmanipulované tvrzení, že Česká republika je na nějakém 157. místě rychlosti povolování staveb. Ta druhá zajímavost je ze světa Hospodářské komory České republiky, která dlouhodobě odmítá sdělit, z jakých zdrojů, kolik a komu zaplatila na přípravu nového stavebního zákona, a to z roztomilého důvodu, že jde prý o obchodní tajemství. Takže kolik stál nový stavební zákon, kdo ho platil, je zkrátka a dobře v České republice obchodním tajemstvím. Zmiňuji to, protože propojení velkého biznesu s politikou a se státem je klíčovým faktorem pro ohrožení ochrany veřejných zájmů, což je téma, které máme dnes na stole, a pojďme se podívat na klíčové otázky, které s tím souvisí v podobě modelu nového stavebního zákona. V každém státě musí legislativa řešit v úpravě povolovacích řízení podle stavebního zákona, kdo bude chránit různé dotčené zájmy, veřejné zájmy v oblasti životního prostředí, v oblasti památkové péče i v jiných oblastech podle různých zvláštních zákonů v tom příslušném povolovacím procesu, jestli to má být ten úřad, který tu stavbu povoluje, čili stavební úřad,
nebo jestli to má být nějaký jiný orgán, nebo jestli to má být nějaký jiný subjekt. Druhá otázka, která potom s tím souvisí, a to je relevantní v České republice, jakou formou má ten, kdo bude ty dotčené veřejné zájmy chránit, je tedy bude chránit. Jestli to má být ta nejpřísnější a administrativně nejnáročnější forma podkladového rozhodnutí, nebo jestli to má být zjednodušená forma závazného stanoviska, nebo jestli to má být forma nezávazného vyjádření, anebo jen forma nějakého názoru uvnitř úřadu funkčně příslušného úředníka. Současný model podle současného stavebního zákona z roku 2006 stojí víceméně na principu závazného stanoviska dotčeného orgánu. Nový stavební zákon stojí z převážné většiny na tom modelu, že ty veřejné zájmy bude chránit sám stavební úřad a bude je chránit tím, že příslušný úředník v rámci stavebního úřadu zaujme k tomu danému veřejnému zájmu, jehož se záměr dotýká, nějaký neformální názor, a potom spolu s ostatními úředníky ten neformální názor přetaví, vydestilují a případně přemění a společně vygenerují povolení ke stavbě. Kdybych si měl dovolit nastínit stručně schéma, jak funguje současný stavební zákon a jak se v něm projevuje ochrana zvláštních veřejných zájmů, zejména v oblasti životního prostředí, tak u nás orgány, čili úřady, chrání veřejné zájmy a účastníci, které jsem tam příklad mu uvedl na spodní straně toho snímku, chrání svoje práva. Čili my tady rozlišujeme ochranu veřejných zájmů a ochranu práv či nějakých soukromých zájmů. Stavební úřad chrání zájem v oblasti výstavby, zájem na stavebním rozvoji, chcete-li, dotčený orgán ve spolupráci se stavebním úřadem chrání různé zvláštní veřejné zájmy podle zvláštních zákonů na ochraně přírody a krajiny, na ochraně vod, na ochraně kulturního dědictví a tak dále. S tím, že ta právní pozice mezi stavebním úřadem a dotčeným orgánem je vyrovnaná, kdy dotčený orgán dává stavebnímu úřadu závazné stanovisko z hlediska ochrany těch příslušných veřejných zájmů. Účastníci řízení, stavebník, soused, spolek, případně obec, potom chrání svoje individuální práva nebo individuální zájmy. Tohleto třídění je schematické a typicky u těch spolků vidíte, že máme vlastně v jejich podobě jakousi privatizovanou ochranu veřejných zájmů, čili zákonodárce svěřil, dovolil soukromoprávnímu subjektu chránit veřejné zájmy v oblasti ochrany přírody a krajiny. Nicméně to základní, ta základní dělící hranice mezi ochranou veřejných zájmů a ochranou těch individuálních zájmů a práv vede zhruba tak, jak jsem se tady pokusil naznačit. Pojďme přejít k modelu, kterým přišel nový stavební zákon, a to je model, který je v převážné míře založen na té myšlence integrace agendy dotčených orgánů do státní stavební správy, čili nový stavební zákon přišel s myšlenkou, že dotčený orgán splyne se stavebním úřadem a zmizí a stavební úřad bude i orgánem ochrany přírody, orgánem ochrany zemědělského půdního fondu, orgánem ochrany vod a vše integrovaně posoudí. Je to problematický model z toho hlediska, že často ty zájmy na stavebním rozvoji a dotčené zájmy v oblasti životního prostředí jsou ve vzájemném rozporu, a pokud je svěříte stavebním úřadům, tak do značné míry, pokud jde o ochranu zájmu životního prostředí, děláte
kozla zahradníkem. Nevím, jak by se líbilo typicky reprezentantům stavebních úřadů, kdyby se jejich agenda začlenila do rezortu Ministerstva životního prostředí v duchu obdobné logiky, že se vše integrovaně posoudí v rezortu Ministerstva životního prostředí. Pojďme se teď podívat na tři možné modely organizace stavebních úřadů a orgánů ochrany životního prostředí podrobněji. První model bude představovat současný stavební zákon tak, jak to máme. Druhý model bude představovat nový stavební zákon v podobě státní stavební správy a třetí model ten, který teďka připravuje nová demokratická politická reprezentace a uvidíme, co z něho nakonec bude. Stručná podoba toho současného modelu stojí na spolupráci mezi stavebními úřady, které jsem tady vyznačil červeně, a dotčenými orgány, v tomto případě dotčenými orgány v oblasti životního prostředí, s tím, že ta spolupráce je založena na modelu závazného stanoviska, které dává ten dotčený orgán stavebnímu úřadu. A potom, pokud dojde k přezkumu v odvolacím řízení, případně v přezkumném řízení, tak ta závazná stanoviska těch dotčených orgánů nepřezkoumává stavební úřad, nadřízený stavební úřad a ve finále Ministerstvo pro místní rozvoj, ale nadřízené dotčené orgány v rezortu Ministerstva životního prostředí. Je to logický mechanismus, nicméně zbytně tím, jak tady správně připomněla paní inženýrka Landová, že těch závazných stanovisek je moc a, jak se říká, stokrát moc umořilo osla. Model podle nového stavebního zákona stojí tedy na tom, že do krajských stavebních úřadů, do specializovaného odvolacího a stavebního úřadu i do nejvyššího stavebního úřadu se začlení všechny dotčené orgány ochrany životního prostředí i v určitých aspektech památkové péče, jak tady pan doktor Zídek zmínil, ochrana pásma podle památkového zákona, a budeme mít vlastně rozpuštěné dotčené orgány v ochraně životního prostředí do stavebních úřadů a ve finále tedy nejvyšší stavební úřad bude vlastně ústředním správním úřadem pro ochranu přírody, ochranu vod, a tahle ta problematika zcela vypadne z rezortů Ministerstva životního prostředí a Ministerstva zemědělství, což je pro jednotnou ochranu životního prostředí v České republice naprosto fatální, protože zkrátka a dobře, pokud chcete jednotně řídit, smysluplně řídit ochranu životního prostředí, lesa, vody, tak to musí zastřešovat jeden ústřední správní úřad vždycky pro ten daný obor. Ve výsledku tedy jenom pro ilustraci, státní stavební úřady mají rozhodovat v souvislosti se záměry podle stavebního zákona o odnětí půdy ze zemědělského půdního fondu nebo z lesního půdního fondu, mají povolovat kácení dřevin, mají povolovat výjimky ze zákazů týkajících se chráněných druhů rostlin a živočichů, mají provádět posuzování vlivů na životní prostředí, a to jenom pro stavební záměry, respektive záměry podle stavebního zákona. Takže třeba pokud by se jednalo o těžební záměry, tak tam už to budou posuzovat ty staré dotčené orgány, čili máte v podstatě dvoukolejnost v ochraně životního prostředí. Kdybychom se potom podívali do vnitřností těch státních stavebních úřadů, jak tam vlastně by mělo probíhat to posuzování těch zájmů životního prostředí, tak tam to by měli posuzovat nějací funkčně příslušní úředníci nebo spíše odbory v rámci toho státního stavebního úřadu. Nebudou tam ale žádné dotčené orgány, čili ten funkčně příslušný odbor či úředník jenom jaksi se smolí nějaký názor, který nebude mít vůbec právní formu ani právní význam, nebude samozřejmě závazný a bude možné ho kdykoliv změnit. To, co je velkou otázkou, jestli bude moct ředitel toho příslušného stavebního úřadu státního
svými příkazy ovlivňovat obsah toho příslušného názoru. Na jedné straně proti tomu svědčí otázka odbornosti a příslušné zkoušky v rámci státní služby, že ne. Na druhou stranu se zdá, že možná ano, protože ten ředitel je zkrátka a dobře šéf a ten úřad řídí. Co je klíčové a co je hrozné, že vlastně v přezkumu, v odvolacích a přezkumných řízeních potom budou příslušné nadřízené stavební úřady a ve finále nejvyšší stavební úřad, takže ty otázky zcela vypadnou z jednotné přezkumné pravomoci Ministerstva životního prostředí a Ministerstva zemědělství. Pojďme se podívat na ten budoucí model, který tedy se v současné době připravuje. Já pracuji tady s nějakým materiálem Ministerstva pro místní rozvoj, který předložil 18. ledna 2022 pan doktor Bartoš. Ten má dvě varianty, tento materiál, a počítá, nebo má, ten model má dvě varianty, a ten, jak si ta preferovaná varianta je čtyřstupňová, a sice tedy, že v tom prvním a druhém stupni by se měla ta působnost stavební správy vrátit krajským úřadům a obecním úřadům obcí s rozšířenou působností, zaplať pánbůh za to. Nicméně tím třetím stupněm by byl ten specializovaný odvolací a stavební úřad a potom tím konečným nejvyšším stupněm, a to se bohužel tedy podržte, by mělo být Ministerstvo pro místní rozvoj. Já v zásadě nebrojím proti zrušení nejvyššího stavebního úřadu, naopak. Nicméně tenhle model má dvě slabiny. Jednak, že je příliš složitý, jsou to ty čtyři články, ten jeden článek tam přebývá. A druhý problém je, že Ministerstvo pro místní rozvoj díky vlastně integraci agendy dotčených orgánů bude ústředním právním úřadem pro ochranu životního prostředí, což je, omluvte mě, ale poněkud bizarní představa. Doporučil bych tady nezvážit, jestli vlastně neudělat dvě soustavy uvnitř tohodle toho a zkrátka a dobře ten specializovaný a odvolací stavební úřad opravdu nedat jenom pro ty vyhrazené stavby, s tím, že by nebyl odvolacím orgánem vůči krajským úřadům, že by zkrátka dobře rozhodoval jen v prvním stupni o těch vyhrazených stavbách, a odvolacím orgán ve vztahu ke krajským úřadům by bylo Ministerstvo pro místní rozvoj, ale to je jenom taková myšlenka. Hlediska ochrany zájmu životního prostředí, ten budoucí model je bohužel ještě horší než ten model, tedy podle stavebního zákona z roku 2021, je hybridní, a to v tom smyslu, že tedy do těch státních stavebních úřadů by měla být integrována agenda dotčených orgánů takzvaně institucionálně a do krajských a obecních úřadů obcí s rozšířenou působností takzvaně procesně. Tvůrci té připravované věcné novely mluví o procesní integraci, ale upřímně řečeno já nevím, jaký je v tom rozdíl oproti té institucionální integraci, protože v rámci obecních nebo krajských úřadů zkrátka a dobře už nebude dotčený orgán, který by vydával závazné stanovisko, ale bude tam jenom nějaký příslušný odbor životního prostředí, který bude vydávat názor z právního hlediska naprosto podobný jako ten názor funkčně příslušného úředníka v rámci státního stavebního úřadu. No a je tam ta související klíčová otázka, jestli ten příslušný odbor bude vázán pokyny vedoucího obecního nebo krajského úřadu, což je pozice tajemníka obecního úřadu nebo ředitele krajského úřadu. A jestli má ten tajemník či ředitel, což je manažér, rozhodovat i věcné spory mezi těmi funkčně příslušnými odbory, čili typicky mezi odborem životního prostředí a odborem výstavby. Pokud ano, pokud by ty spory tady měl rozhodovat tajemník nebo ředitel, tak je to obrovský jako úpadek v odbornosti řešení těch sporných případů. Notabene odvolacím orgánem potom samozřejmě bude nadřízený stavební úřad už státní nebo MMR, takže tam jsme zase spadneme do té integrace. Znovu opakuji, že představa, že by Ministerstvo pro místní rozvoj bylo
ústředním správním úřadem pro významné složky životního prostředí je absurdní. Jednotné environmentální povolení je za této situace jediné srozumitelné a systémové řešení. Byl by to jeden podkladový akt pro jeden stavební záměr, vydával by ho jeden dotčený orgán, asi zásadně obecní úřad obce s rozšířenou působností pro záměry podléhající posuzování vlivu na životní prostředí krajský úřad. A pokud má být smysluplný, tak musí zahrnovat opravdu všechna současná závazná stanoviska a všechna podkladová rozhodnutí podle všech zvláštních zákonů v oblasti životního prostředí. A měl by samozřejmě zahrnovat i závazné stanovisko EIA. Já jsem tady zaznamenal velmi dobré otázky Dana Vondrouše a Pavla Černého k procesnímu aspektu vydání toho JEPu. Zdůrazňuju, aby nedošlo k nedorozumění, jednotným environmentálním povolením. Beru to jako terminus technicus a uvažuju o něm i ve formě závazného stanoviska, čili neberu povolení jako rozhodnutí. Klíčové otázky, které určitě teďka Ministerstvo životního prostředí řeší, ale myslím si, že jsou vyřešitelné, je v jaké právní formě by měl být JEP vydán. Pan náměstek Mana řekl, že závazné stanovisko, já se k tomu přikláním a zdůrazňuji, že většina nás, jaksi potenciálních ochranářů životního prostředí, musíme v téhleté podobě spolknout velmi trpkou pilulku, protože by díky tomu měl JEP zahrnout i povolení výjimek, zejména druhových výjimek podle zákona o ochraně přírody a krajiny. A končím poslední poznámkou. Má-li být ta budoucí organizace i proces stavební správy skutečně systémový, tak by se JEP měl vztahovat i na vyhrazené stavby. To znamená, měly by vyhrazené stavby být sice povolovány v rámci tedy stavebního procesu specializovaným stavebním úřadem, nicméně ten by měl dostat z hlediska ochrany životního prostředí podkladový akt ve formě JEPu od příslušného dotčeného orgánu. Omlouvám se za překročení časového limitu a děkuji za pozornost. My také děkujeme za dodržení časového limitu. Já bych si nyní dovolil, protože teď konec konců vlastně vaším vystoupením zazněly některé otázky, které bych mohl odpovědět. Pan náměstek ministra životního prostředí Mana, dovoluji si tedy udělat drobnou změnu. Poprosím pana Půčka, jestli bych chviličku vydržel, protože pan náměstek anoncoval, že má už jenom 5 minut, aby bychom teď položili ty dotazy, které se nashromáždily a potom bychom se vrátili k vašemu vystoupení. Takže já bych nyní poprosil pana náměstka Manu, kdyby se mohl zapnout kameru a byl k dispozici. Jednak v podstatě se nám tady nashromáždily 2 dotazy. První, který bych tedy položil, jaký bude vztah mezi jednotným environmentálním povolením a jako připravovaným předpisem a zákonem o EIA. Tak děkuji za dotazy. Já jsem si je už samozřejmě přečetl v tom chatu. Je to, si myslím, docela dobře řešitelné, protože pokud má fungovat JEP, říkejme tomu tak klidně, možná se později zvolíme jinou zkratku, ale v tuto chvíli, pokud by se jednalo o záměr, který podle zákona 100 vyžaduje provedení procesu EIA, tak by musela tohleto závazné stanovisko obsahovat i závazné stanovisko EIA, čili bylo by to vydáno vlastně jedním aktem a zahrnovalo by to samozřejmě i to závazné stanovisko EIA. Z toho je také zřejmé, že takový podkladový závazný akt by asi nemohl vydávat úřad obce s rozšířenou působností, na to není personálně vybaven, takže v tuto chvíli bychom museli mířit na krajský úřad a i tady by došlo asi k významnému sjednocení té současné agendy, která se dneska tříští mezi krajské úřady a Ministerstvo životního prostředí, což není úplně optimální. Ten druhý dotaz,
Ten druhý dotaz se vlastně týká, když to hodně zjednoduším, účasti veřejnosti. Ti, kteří se ptali, Pavel Černý, Daniel Vondrouš, namítali to, že v případě, že by se jednalo skutečně o environmentální povolení, pak by probíhal pravděpodobně nějaký proces, kde by mohla být účast veřejnosti zajištěna, ale v případě, že to bude pouze v úvozovkách pouze tedy závazné stanovisko, tak účast veřejnosti a možnost ovlivnit vlastně stanovení těch podmínek tam chybí. Že jak tady tohleto vnímáte a jakými případně jinými instituty tedy by bylo možné veřejnost do té debaty o podmínkách dostat? Ta veřejnost se musí naprosto jednoznačně vrátit do vlastního povalovacího řízení podle stavebního zákona. Taková je vlastně už i současná varianta platného, ale ještě neúčinného stavebního zákona, kde veřejnost, pokud by to vstoupilo účinnost od toho 1.7. příštího roku, tak by byla součástí toho povolovacího řízení, čímž by se vlastně vrátila do hry i ta nedostatečnost, která vznikla novelou účinnou od 1.1.2018, kdy veřejnost dostala stopku v účasti podle stavebního zákona a mohla se zúčastnit, nebo může se do dneška zúčastnit v uvozovkách pouze řízení podle zákona o ochraně přírody a krajiny. My vykládáme a taková je, a doufám, že mi to kolegové z Ministerstva pro místní rozvoj potvrdí, i jednoznačná dohoda na výkladu nového stavebního zákona a ono by se to promítlo i do toho jednotného environmentálního povolení, pokud by mělo formu závazného stanoviska, že veřejnost by musela být součástí povolovacího řízení, protože celá řada aktů, která by byla vydávána na základě závazného stanoviska, by byla pak vydávána sice stavebním úřadem, ale podle zákona o ochraně přírody a krajiny, čili zcela jednoduchou konstrukcí v tomto případě by bylo naprosto nezbytné, aby ta veřejnost, i kdyby se neměnilo současné znění paragrafu 70 zákona o ochraně přírody a krajiny, tak by součástí toho povolovacího řízení byla. Děkujeme za ta vyjádření. V zásadě, jak jsem zmínil, pokrývají všechny ty dotazy, byly různě formulované, ale v zásadě směřovaly všechny na tyhle dva aspekty řešení jednotného environmentálního povolení. Pokud v tuhle chvíli žádné jiné dotazy nemáme, ještě se můžeme k tomu tématu vrátit, ale už pravděpodobně bez účasti pana náměstka Many. Děkujeme vám moc za já moc děkuji za možnost vystoupit a samozřejmě, pokud bude mít nějaký další dotaz, na můj e-mail, případně na telefon jsem k dispozici. Děkuji. Přeju úspěch. Děkuji a já bych nyní dal slovo poslednímu z prezentátorů, vystupující, kterým je dnes pan Pavel Tůček, vedoucí odboru stavebního řádu a životního prostředí úřadu veřejného ochránce práv. Dobrý den. Já velmi děkuji za pozvání na tady toto jednání jménem pana doktora Křečka, veřejného ochránce práv i jménem svým. Samozřejmě poděkování patří paní místopředsedkyni Senátu, paní doktorce Seitlové i paní místopředsedkyni poslanské sněmovny. Já se pokusím být velmi krátký. Většina informací, které zazněla, a já se s nimi velmi ztotožňuji, se točí kolem faktu, na který veřejný ochránce práv upozorňoval již od samého počátku vlastně věcného záměru nového stavebního zákona. A to je příprava skutečně kvalitní právní úpravy, která ale z našeho pohledu vznikne jedině za odborné a otevřené diskuze a výměny zkušeností z praxe, a to i na základě, a myslím, že to i my předřečníci říkali, na základě řádné analýzy problému veřejného stavebního práva. Důležitá z našeho pohledu je jednoznačně stabilita právního řádu. S tím souvisí i otázky znalosti právní úpravy jako takové, historické znalosti judikatury, jejího vývoje, znalosti území, ale i velmi, a taktéž to tu zaznělo, zásadního problému, který je řádné personální obsazení, odborné obsazení a dostatečné obsazení stavebních úřadů.
Samotná rychlost řízení, byť by je určitě velmi důležitá, by neměla jít na úkor nižší ochrany veřejných zájmů. Zásadním bodem, který veřejný ochránce práv upozorňoval, je vlastně otázka samotné integrace dotčených orgánů. A teď vlastně zaznívají nové myšlenky a nápady, ale potenciál zasáhnout ochranu veřejných zájmů v tomto pohledu shledáváme jako opravdu zásadní. S tím se pojí řada otázek a samozřejmě mnohé zde zazněly. Rozsah a způsob té oné integrace, forma výstupu dotčených orgánů, jejich závaznost, i lhuty pro vydání rozhodnutí nebo těch výstupů dotčených orgánů. A samozřejmě ve hře jsou i otázky zavedení fikce souhlasného závazného stanoviska, což je otázkou, jestli bude opět navrácen. A samozřejmě i otázky funkčních opravných prostředků a mechanismu obrany, co se týče účastníků řízení. Asi není důležité zde jít do nějakých detailů nebo blíže to rozebírat, ale jednoznačně platí, nebo bychom si měli uvědomit, že vše souvisí se vším. Bylo by dobré, abychom neprováděli neuvážené kroky v podobě dílčích novelizací a úprav veřejného stavebního práva, a je potřeba na něj nahlížet opravdu v jeho komplexnosti od státní stavební správy, procesní otázky a hmotné právo a tak dále. Já se vyjádřím vlastně asi nejvíce k bodu, tedy, který zazníval, a to jednotné environmentální povolení. Tam veřejný ochránce práv jednoznačně upozorňoval na jednu otázku, kterou je potřeba si zodpovědět a uvědomit, a ona souvisí i s tou historickou znalostí území a odpovědnosti těch úředníků, pakliže v plánu je vlastně zahrnutí tady tohoto institutu na prvním stupni, kdy to budou vydávat orgány životního prostředí na krajské úrovni. Veřejný ochránce práv upozorňuje na riziko určitého odtržení toho úředníka od znalosti území, protože bude vycházet z koncepčních materiálu a poznatků a ta znalost území a historické souvislosti jsou vlastně pro veřejného ochránce práv důležité pro kontinuitu v území a podobně. Děkuji za odpovězení otázky, kde samozřejmě je nutné vyřešit vztah jednotného environmentálního povolení ve vztahu k zákonu EIA, to jednoznačně. A rovněž se dovolím upozornit, že by bylo vhodné opravdu precizním způsobem určit, aby účast veřejnosti v souladu s Aarhuskou úmluvou byla tedy do stavebního zákona zanesena. Co se týče nového stavebního zákona, tam asi několik bodů z našeho pohledu snížení významu ochrany veřejných zájmů lze sledovat už při posuzování záměru, kdy v ustanovení paragrafu 193 nového stavebního zákona dochází k poměřování a hodnocení všech možných zájmů, ať už veřejných, tak soukromých, ve vzájemných souvislostech, což vnímáme, že může v rámci stavebního procesu vést opravdu ke snížení významu ochrany veřejného zájmu. Z dalšího ustanovení, které může nebo má potenciál snížit ochranu veřejných zájmů z hlediska životního prostředí, je ten, který se vztahuje k samotnému stavebníkovi, neboť v ustanovení paragrafu 160 nového stavebního zákona je fakticky vypuštěna povinnost dbát ochrany o životní prostředí a takzvané šetrnosti k sousedství, co jsou taktéž velmi důležité záležitosti, o které by státní stavební správa měla usilovat. Oslabení vnímáme velmi v otázkách například spojených, ať už s užíváním staveb nebo tak specifickými oblastmi, jako jsou bezbariérové užívání staveb, čili paragraf 149 nového stavebního zákona, kde zákon umožňuje nebo počítá s v uvozovkách řečeno pouhým zohledněním těchto požadavků a na ochranu práv osob se zdravotním postižením. Mimo jiné veřejný ochránce práv se nyní intenzivně zabývá výzkumném šetření tady touto problematikou, která je velmi často opomíjena. Ale nesmíme zapomínat, to zde víceméně nezaznělo, je
ochrana veřejných zájmů, která souvisí se soudní ochranou, kde dochází například ke snížení lhůt pro podání žaloby, což nevnímáme jako cestu správným krokem i pro určitou stabilitu právního řádu a nějakou právě kontinuitu. Ale i takové věci, které se mohou zdát jako banální, ale jsou z pohledu právě historické znalosti těch pracovníků stavebních úřadů, jejíž práci třeba podrobujeme velmi kritické analýze, nicméně si ji ale nesmírně vážíme, neboť není jednoduchá. A to za užívaných pojmů a definic, kdy potenciální chyby stavebního úřadu při hodnocení veřejného zájmu mohou být i špatné pochopení těchto definičních znaků. Za příklad opravdu jenom mohu uvést například změnu v definici bytu, kde opět veřejný ochránce práv se snaží pracovat na poli užívání staveb, například v rámci sdílených ekonomik a otázka trvalého bydlení a vlivu na okolí, což jsou taktéž důležité veřejné zájmy. Já nechci se dlouhosále rozvádět, já za veřejného ochránce práv skutečně apeluji na určitou, abychom neopomněli nebo neudělali zásadní chybu, respektive se z chyb z legislativního procesu poučili a za současného stavu v souladu s veřejným ochránce práv bychom apelovali na odložení účinnosti nového stavebního zákona jako celku a vyvolání opravdu odpovědné a odborné diskuze k nalezení konsenzu pro řešení řady otázek, které zde zazněly. Já věřím tomu, že kvalitní a aplikovatelná právní úprava veřejného stavebního práva je zájmem nás všech a musím souhlasit s panem náměstkem Manou, že pokora je v tomto ohledu velice důležitá a přiřadil bych k ní i určitou úctu k práci ostatním, protože věřím, že jedně společně se nám může podařit nalézt opravdu vhodný konsens pro odpovězení řady těch sporných otázek. Tolik za mě, velmi děkuji a skutečně si vážíme této platformy, že jsme mohli vystoupit, neboť odbornou diskuzi poněkud postrádáme. Děkuji panu Pavlu Půčkovi, vedoucímu odboru stavebního řádu a životního prostředí Úřadu veřejného ochránce práv. Děkuji za to vyjádření. Alespoň pro mě z toho vyplynula také jedna ještě další otázka, kterou nyní v nyní otevíraném diskuzním bloku určitě položíme. Já myslím, že protože nyní tady vystoupili už všichni plánovaní panelisté, můžeme s jistým předstihem přejít do toho bloku diskuzního, kdy budeme klást dotazy, které se objevily různě v chatu, v konverzaci. Pokud vás samozřejmě ještě nyní napadají nějaké otázky, určitě je do chatu napište. Kolegyně tady je postupně třídí a já je budu panelistům pokládat. Samozřejmě, co se týče komentářů té situace, můžete samozřejmě do konverzace psát také, tam si je všichni účastníci mohou přečíst, i tady nebudeme na mikrofon dlouze předčítat. Já bych nyní poprosil, protože se nám tam objevily v chatu a konverzaci některé dotazy, které pravděpodobně nejlépe bude směřovat na zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, tedy pana inženýra Romana Vodného, tak já bych ho poprosil, jestli může si zapnout kameru a být tedy teď s námi přítomen na zodpovězení těch dotazů. Prvně bych se pana inženýra Vodného rád zeptal na dotaz, který do chatu před chvílí posílal pan magistr Pavel Černý. Ten dotaz, já ho tedy přečtu celý tak, jak zní. Otázka. Je rozhodujícím kritériem, nakolik důsledně jsou chráněny veřejné zájmy, skutečně to, který orgán o dodržení podmínek jeho ochrany rozhoduje, nebo by to spíše měly být buď za A institucionální záruky toho, že rozhoduje odborně způsobilý úředník, jehož posouzení je závazné, anebo za B by to měly být
procesní záruky toho, že posouzení všech těchto zájmů proběhne za účastí všech dotčených osob, posouzení žádného z těchto zájmů nebude opomenuto a pokud ano, existuje prostředek nápravy, jehož se může domáhat každý, kdo je rozhodováním dotčen. To znamená, opět je to tak trošku reminiscence na ty záležitosti, které jsme diskutovali s panem náměstkem Manou, zda tedy povolení, environmentální povolení jako povolovací proces, anebo pouze závazné stanovisko jako vyjádření odborného orgánu. Poprosil bych tedy pana inženýra Vodného, pokud je tu s námi, jestli by mohl odpovědět. Tak ještě jednou jsem tady s vámi a samozřejmě jako ta otázka asi takovýmhle košatým tónem směřuje přesně do toho, co tady zaznělo, to znamená, jestli má zůstat závazné stanovisko nebo má zůstat vyjádření, které je obsahem toho nového stavebního zákona. Já jsem říkal, že k tomuhle tomu nejsem úplně oprávněn se vyjádřit, mám svůj vlastní názor. Samozřejmě, když si vypůjčím nějakou větu, kterou používá pan doktor Staša, závazná stanoviska jako taková nám dělají problémy, je to dítě, které se úplně nepovedlo. Domnívám se ale, že jsme trošku přistoupili na takovou věc, že jsme, jak se říká, vylili tu vaničku s tím dítětem. To znamená, je to problém i z pohledu toho, že v podstatě jako nedošlo úplně k tomu, že bychom řekli, budeme mít jenom vyjádření nebo budeme mít závazná stanoviska. Podívejme se do toho zákona, že v podstatě u některých dotčených orgánů zůstala závazná stanoviska, někde se to prostě změnilo na vyjádření. Co se týká těch záruk, posouzení těch zájmů, že prostě musí probíhat za účasti všech dotčených osob a nebýt vlastně opomenuty ty jednotlivé veřejné zájmy, to pochopitelně je zcela nezbytné. Já si myslím, že prostě stavební úředník, teď neříkám úřad, nemůže prostě hájit zájmy na úseku životního prostředí nebo na úseku prostě, já nevím, kultury a památkové péče, protože k tomu prostě není odborně způsobili. To prostě takhle ani nikdy nebylo myšleno. Ta integrace spočívala i v tom, že se tam prostě ty kompetentní a kvalifikované osoby prostě přesunou. Ten spor se samozřejmě vedl o to, kdo tedy řídí a metodicky vede tyto osoby, tyto úředníky. Samozřejmě za tu ochranu veřejných zájmů je zodpovědný vždycky úřad, nikoliv nějaký úředník, pan Novák, úředník prostě, ale vždycky úřad. Omlouvám se, že jako nebudu nějakým způsobem konkrétnější, protože, jak říkám, jako ta otázka se teď v tuto chvíli hodně jako diskutuje a nerad bych, abych tady způsobil nějakou, jak to říct, prostě na některých místech paniku, na jiných místech zase prostě třeba rozčarování nebo naopak jásání, že to bude takhle nebo to bude naopak. Tato otázka předpokládám, že bude prostě dále diskutována. Pan ministr vyjádřil tu ochotu jako věcně a odborně se tomu věnovat. Chápu, že ten čas je taky neúprostný, běží, máme v podstatě měsíc do toho, než odevzdáme ten návrh a pořád ještě jste mnozí neviděli úplně to, co byste rádi viděli, ale věřte, že samozřejmě děláme, co můžeme, abychom poskytli co možná nejvíc těch informací. Děkuji za tu odpověď. Zároveň připomínám všem panelistům, pokud chtějí nějakým způsobem na to, co zaznělo, reagovat, přihlaste se prosím pomocí té takzvané pacičky. Můžeme právě nad těmito tématy vést debatu, protože od toho je tenhle ten blok diskuzní. Vidím, že se hlásí Petr Svoboda, tak bych mu rovnou dal slovo, zda chce reagovat. Děkuju.
Já prosím vás, jenom si dovolím reagovat na tady samozřejmě legitimní otázku Pavla Černého, jestli tedy by nestačilo, že v těch stavebních úřadech budou v uvozovkách přírodovědci, kteří budou chránit přírodu. No, víte, já si myslím, že tam pořádný přírodovědec prostě nemůže v tom technokratickém prostředí vydržet a podle mého názoru tam jako pojmově prostě budou jenom takový glumové s přeraženou páteří, jo, tam prostě to nesmysl, jo. A druhý moment, ten spočívá v tom, že zkrátka dobře, i tím modelem té integrace úplně rozštěpíte jednotný systém ochrany životního prostředí, takže budete mít prostě dvě soustavy orgánů ochrany životního prostředí, jednu, kterou bude šéfovat nejvyšší stavební úřad, respektive Ministerstvo pro místní rozvoj, a druhou, kterou bude šéfovat Ministerstvo životního prostředí. A právě v Evropě, že jo, v 60. 70. letech prostě vznikaly ministerstva životního prostředí jako specializované orgány a specializované rezorty, aby prostě ten děsivý stav v oblasti ochrany životního prostředí prostě začali jednotně řešit. Takže my se vlastně vracíme před ta 60. a 70. léta a dáváme tady Ministerstvu pro místní rozvoj ochranu životního prostředí, což se na mě nezlobte, to je prostě katastrofa. To je podstata mé výhrady. Děkuji. Zeptám se, zda někdo z panelistů ještě chce reagovat, pokud nikoli. Je tu teda ještě jeden dotaz na chatu, zda odpovídá myšlenka, že stavební úřad hájí zájem na stavebním rozvoji skutečně obecné realitě, zda tomu není tomu tak pouze v jednotlivých případech, kdy existuje mimoprávní, politický, případně klientelistický zájem na povolení určité stavby. Je to tedy trošku, řekněme, filozofická otázka, ale pokud by někdo z panelistů chtěl se tady k tomuto tématu vyjádřit, tak je teď prostor. Tak já možná jako za Ministerstvo pro místní rozvoj si tohleto trošku osvojím, ale si myslím, že ten hlavní zájem na nějakém, řekněme, určitém stavebním rozvoji má mít stavební úřad. To je prostě úřad, který nějakým způsobem vede řízení, které už jako se vede na základě toho, že někdo má zájem na tom někde prostě stavět a musí k tomu mít nějaké předpoklady, a ten stavební úřad pouze v podstatě jako kontroluje dodržení nějakých jako těchto předpokladů. Ten zájem má být na jiné straně, na tom rozvoji má mít zájem hlavně, řekněme, ta samospráva, to je to, co se tady bavíme od začátku, kdy v podstatě jako na začátku má být to územní plánování. A samozřejmě to, co tady zaznělo i od pana doktora Zítka, to musí být v podstatě nějakým způsobem projednáno, ty dokumentace, musí být dosaženo určitého kompromisu mezi tím zájmem na ten rozvoj. Já teď jako se nechci úplně říkat stavební rozvoj, ten rozvoj nemusí být jenom stavební, a ochranu těch veřejných zájmů, ale mezi těmi veřejnými a soukromými zájmy a podobně, to je právě ten počátek. A ten stavební úřad, já teda se omlouvám, jestli mě někdo třeba vyvede z omylu, si myslím, že prostě stavební úřad není od toho, aby jako hájil zájem na prostě stavění nebo něčem podobném. Ten stavební úřad má zcela jiné kompetence a zcela jiné poslání. Děkuji za tu odpověď. Já možná rovnou přejdu k dotazu, který vlastně s tím, co bylo teď řečeno, trochu souvisí, ale navazuje také na to, co zmiňoval pan Půček z Úřadu veřejného ochránce práv. On tam zmiňoval řadu výhrad, řekněme, k některým věcným ustanovením toho nového stavebního zákona. Vy jste nyní zmiňoval také otázku územního plánování jako věc, která, od které všechno začíná. Otázka tedy zní, zda je v rámci té věcné novely
stavebního zákona prostor pro to upravit i jiné další věci, které se ukazují, že mohou dělat problémy, nebo které byly kompetentními úřady a orgány připomínkovány. To znamená, jestli tam je skutečně v té věcné novele prostor i pro jiné věci, než jenom řešit otázku struktury nové stavební správy. Teď se omlouvám, nevím, jestli je to dotaz na mě, nebo... Pravděpodobně, protože tu věcnou novelu zákona bude připravovat Ministerstvo pro místní rozvoj. Samozřejmě ta část, která se týkala Ministerstva životního prostředí, ano, tam jsme slyšeli, že tu připravuje přímo může po té legislativní stránce, ale ta část, která se týká přímo, řekněme, v úvozovkách zásahů do stavebního zákona, tak ta je plně v gesci Ministerstva pro místní rozvoj. Takže ten dotaz směřuje na vás, pane inženýr, jestli tady tenhle ten prostor pro jiné úpravy v té věcné novele existuje. Samozřejmě existuje a bude docházet i k těm úpravám jiným věcným. Já už jsem to zmiňoval na úvodu, že tedy samozřejmě se budeme věnovat i tomu, že se musí napravit některé věci, které se do toho zákona, nebo řekněme zásahy, které se do toho zákona prostě dostaly při tom schvalovacím procesu v Poslanecké sněmovně. Nechci být teď ještě úplně jako konkrétní, protože jsme měli teprve ve čtvrtek, chápu, že je to možná pozdě z toho pohledu, jak ten proces skoro, nechci říct ani běží, ale letí, jednání s panem ministrem, kde jsme si ujednocovali tyto postoje, co by se mělo prostě změnit. Ale všichni víme, že ty zásahy tam prostě byly, dostaly se tam nesystémové věci, které je potřeba opravit. Procesně by nám dělali třeba problém. Každopádně to neznamená, že by se nějakým způsobem zásadně měnila ta procesně právní i hmotně právní úprava jak na úseku územního plánování, tak na úseku povolování staveb. To je první věc, kterou je potřeba si uvědomit. Druhá věc. Určitě nemůžeme očekávat, že se tam dostanou nějaké podstatnější úpravy, kterým se třeba možná budeme věnovat v tom následujícím semináři, o čem se nejvíc hovoří, je to územní plánování v samostatné působnosti. To je prostě zásadní změna organizace veřejné správy a jestliže se tady kritizovalo vytrhávání vlastně stavebních úřadů ze sloučeného modelu, tak musíme na rovinu si říct, že územní plánování v samostatné působnosti je úplně totéž, jenom prostě na druhou stranu, to znamená do té působnosti té samosprávy. Takže toto zatím deklarujem, že není naším vůbec cílem řešit, protože to by bylo, a je to na nějakou velkou diskuzi, jo? Těch obcí máme spoustu a ta úprava nemůže vyhovovat jenom třeba velkým městům, které to asi personálně, kapacitně, finančně zvládnou, ale musí i menším obcím. Stejně tak bude samozřejmě docházet k úpravám v návaznosti na tu institucionální stránku těch složkových předpisů. Jednotné environmentální závazné stanovisko asi už můžeme tedy říkat, bude řešeno paralelně, ale vzhledem k tomu, že to pravděpodobně, jak tady od pana náměstka Many zaznělo, bude samostatný právní předpis, tak nejsem legislativec, ale předpokládám, že to bude muset být jakoby paralelně. To znamená, nebude to součástí té vlastní novely, protože to bude muset proběhnout svým asi nějakým procesem. Možná mě nějaký legislativec opraví, jestli to možné je. Z těch úprav, pokud bych měl říct, co asi z těch úprav věcných, ostatních, které by se měli promítnout do toho stavebního zákona, tak jsou to prostě některé pozměňovací návrhy, které se tam dostaly, a to jsou třeba pozměňovací návrh, který se týkal vložení lhůt
do procesů. My nechceme jako lhůty obecně vypouštět, ale musíme si říct, že prostě některá místa, tam jsou ty lhůty nesystémové, nesmyslné a nesplnitelné. Navíc někde jsou prostě, jdou proti sobě a nebo třeba nemají počátek. To znamená, my nevíme, od čeho ty lhůty jsou jaksi odvíjené a tudíž prostě nevíme, kdybychom je byli schopni splnit. Takže to je třeba jedna z těch věcí, která bude asi jednou z těch, řekněme, ono to není jako věcné, že by se nám to měnilo, ale prostě bude se místo, já nevím, 60 dnů jednat o to, že ten úřad jedná takzvaně bezodkladně. Děkujeme za tu obsáhlou odpověď. Jestli krátce také chtěla. Ano, já jenom velmi krátce. Máme informace o tom, že už některá města, statutární města, předložila návrh právě do toho systému změny územního plánování, takže jestli s ním ministerstvo pracuje. Pravděpodobně to budeme projednávat až na tom příštím jednání, které bude v březnu, ale v tuhle chvíli se zeptám, jestli s tím ministerstvo pracuje nějak. Je to na pana inženýra Vodného, děkuju. Já jsem to pochopil, děkuju. Ano, zástupci velkých měst nám předložili úpravu dopisem ze strany pana náměstka Hlaváčka. Obdrželi jsme ji. Mnozí asi taky víte, že proběhlo nějaké setkání nebo workshop, řekněme, v Institutu plánování a rozvoje tady v Praze, což bylo tuším 7. února, kde byly nějaké možné úpravy ze strany právě velkých měst požadovány. Já jsem předpokládal, že to spíš budeme teda probírat možná na tom dalším, asi budem. Nicméně ono, ten návrh v tuhle chvíli se připravuje dopis pana ministra. Nevím, jak pan ministr si dopis, řekněme, upraví. Nicméně tento návrh, který nám byl předložen, v tuhle chvíli na rovinu můžu asi už říct, je pro nás neakceptovatelný, protože tam jsou problémy, kdy v podstatě ten návrh ve zkratce říká, že pořizování územně plánovací dokumentací je samostatnou působností, ale pokud to obec nezvládá, tak je to přenesená působnost. To je špatně, to se neslučuje jaksi s ústavním pořádkem. A druhá věc, která tam je, že prostě, a to se týká toho dnešního semináře asi zásadněji, že v podstatě rozpory se řeší tak, že pokud obec prostě má problém s tím stanoviskem dotčeného orgánu, z pohledu jím hájeného vlastně veřejného zájmu, tak v podstatě odůvodní, proč se od něj odklání a vydá si tu územně plánovací dokumentaci v rozporu se stanoviskem dotčeného orgánu a pak může až ex post po vydání té dokumentace dojít k tomu, že ten dotčený orgán nikoliv sám, ale prostřednictvím nadřízeného orgánu, to znamená v tomto případě pravděpodobně Ministerstva pro místní rozvoj, může napadnout tu dokumentaci v soudní cestou. Čili to je pro nás v zásadě a předpokládám, že asi ani pro kolegy ostatní, kteří hájí vlastně veřejné zájmy, tento model neakceptovatelný, protože v podstatě, když to řeknu lapidárně, tak bychom se mohli dostat do situace, kdy po 5 letech soud zjistí, že územně plánovací dokumentace v podstatě byla vydána v rozporu s právními předpisy, ale v té době už může nová stavba stát, kulturní památka být zdemolována, památný strom vykácen a podobně. Takže tolik asi k tomu, co bylo předloženo. Děkuji.
Já bych s dovolením ještě, pokud už se bavíme tady o těchto změnách, přičemž znovu tedy předesílám pro všechny, že skutečně na téma územního plánování a těch záležitostí bude vyhrazený čas právě v tom navazujícím semináři, webináři, který proběhne 14. března. Přesto bych se zeptal v té, řekněme, v úvozovkách časové tísni. Chápu to dobře, že ten termín konec března je termín pro zpracování návrhu té legislativy na straně tedy Ministerstva pro místní rozvoj a následovat bude mezirezortní řízení, v rámci kterého, nebo přesně řečeno po jeho proběhnutí, po té, co ministerstva vyjádří svoje připomínky, bude ještě prostor na to nad nimi nějakým způsobem diskutovat a hledat, řekněme, nejlepší cestu a řešení. Předpokládáme, že ten proces bude standardní, to znamená, že když bude předloženo do mezirezortního připomínkového řízení, zatím neumím odpovědět, jaká bude lhůta, ale my předpokládáme, že bude standardní lhůta, to znamená minimálně těch 30 dnů, aby v podstatě proběhlo kvalitně to mezirezortní připomínkové řízení a všichni měli dostatek času se k tomu vyjádřit. Taky doufám, že to proběhne tak, že nebude ten zákon, byť je to novela, ale je to pořád poměrně složitá materie, tak jak to bylo u toho stavebního zákona vlastního, žádným způsobem říct kouskován, že to prostě půjde jako kompletní návrh. Samozřejmě vypořádání mezirezortního připomínkového řízení je otázka, to je takový otazník, kolik toho času budeme potřebovat, protože je otázka, kolik těch připomínek přijde. Všichni víme, že k tomu vlastnímu návrhu stavebního zákona, který byl odeslán do mezirezortního připomínkového řízení, a to už bylo v roce 2019, jsme obdrželi celkově prostě přes 6 000 připomínek, což už asi navždy zůstane rekordem v tom procesu, ale doufejme, že tady k té novele nebude uplatněno ani až tolik připomínek. Je otázka, jaká bude vůle otevírat prostě části toho zákona, které se otevírat v tom návrhu nebudou. To je politická otázka, politické rozhodnutí, jestli prostě pan ministr i třeba ve shodě s ostatními kolegy ministry nebo případně třeba z kraji například otevře některé části, které nebudou předmětem novely nebo toho návrhu, který bude předložen do mezirezortního připomínkového řízení. Od toho se samozřejmě potom bude odvíjet, jako kolik toho času bude na to vypořádání. Doporučuji prostě se připravit na to, že asi to bude poměrně rychlé, protože opravdu jako času na zbyt není. Ten zákon má nějaký proces a jsou tam nějaké věci, které musí probíhat, protože jak tady zaznělo, ten speciální odvolací stavební úřad musí nějakým způsobem začít vznikat a je tam na to nastavený proces a tudíž opravdu jsme v trošku časové tísni, protože ty byly nastavené už v tom zákoně poměrně dosti rychle. Děkuji za to vyjádření. Už tady zaznělo, že některé věci budou spíše otázkou, řekněme, politického rozhodnutí. Přesto ten dotaz v chatu zazněl, tak já ho položím, ale obávám se, že směřuje do stejné kategorie. Ten dotaz od paní Zity Kazdové zní, omlouvám se za poněkud zoufalý dotaz, nebylo by lepší, než se snažit opravit neopravitelné, začít znovu a správně? Já trošku, když bych se k tomu vyjádřil, předpokládám, že asi nikdo jiný se k tomu nechce vyjádřit. Já si úplně nemyslím, že ten zákon, ta 283, je tak špatná, jak se to prezentuje.
My jsme, řekněme si to na rovinu, všichni to víme, takže není to žádné tajemství. To, co bylo předloženo do mezirezortního připomínkového řízení v tom roce 2019 a to, co je výsledkem a bylo to předmětem i kritiky, jsou poměrně dosti rozdílné zákony. Doznal poměrně dosti změn. Myslím si, že mnohé věci jsou přehlednější oproti tomu, jak je to teďka ve 183, protože přece jenom už s tím máme nějaké zkušenosti. Samozřejmě začít znovu, to si myslím, že je zase rozhodnutí politické. Nicméně, čeho bychom chtěli úplně dosáhnout tím, že bychom začali znovu. Jo, to je velká otázka. Ten proces by musel proběhnout tak, že minimálně prostě řekněme třeba 2, 3, 4, nevím, roky budeme analyzovat vlastně, čeho chceme dosáhnout. Já si myslím, že by byly body, kterých bychom měli chtít dosáhnout, aby ten proces byl rychlejší, lepší, kvalitnější, aby jsme se lépe starali o to vystavěné prostředí. Pan náměstek Mana tady zmiňoval krajinu, krajinné plánování. No ano, prostě územní plánování řeší to území dané, ať už kraje nebo obce jako celek, ale prostě pravdou je, že přiznejme si to na rovinu, že prostě většinou, a je to bohužel tak, tu samosprávu víc zajímá vždycky to zastavěné území, než prostě ta volná krajina. Ale já bych nechtěl, abychom tady úplně třeba v otázkách toho územního plánování nějakým způsobem to fragmentovali, protože prostě tím, že bychom vytrhávali třeba krajinné plánování, tak za chvíli přijde doprava a řekne, chci vytrhnout dopravní plánování. Energetika bude chtít vytrhnout energetické plánování a jsme v situaci, kdy vlastně nemáme nástroj, který to území nějakým způsobem koordinuje. A teď můžeme si myslet o tom, jestli to územní plánování to dělá správně nebo ne. To nikomu nevnucuju, jestli si má myslet tak nebo tak. No, co se týká třeba kritizovaného rušení územního rozhodování, já si osobně myslím, že to má dvě roviny. Na jednu stranu mně přijde, že jsme tady dublovali nějaké procesy. Na druhou stranu ano, chybí nám tady nějaký mezikrok mezi tím územním plánem a tím stavebním povolením, ale ten mezikrok není podle mého názoru vlastně to územní rozhodování, ale něco jiného. A to je nástroj, který drží samospráva a je to, ať už to nazveme jakkoliv, regulační plán, zástavbový plán, prostě tyto nástroje. No, čili jako já si myslím, že obecně to právo stavební není nastaveno špatně v České republice. Spíš my neumíme využívat, je to kritika i vůči možná nám, když tady řídíme metodicky, ale neumíme úplně využívat ty nástroje, které nám to právo dává, ať už i ten stávající zákon. Uvidíme, jak to bude fungovat u toho nového stavebního zákona. A to právě způsobuje ty problémy. Čili za mě začínat znovu, já se domnívám, že jedině, že bychom chtěli prostě opravdu ten systém zásadním způsobem překlopit. A teď je otázka, jestli třeba to územní plánování v samostatné působnosti není takovým zásahem, že bychom potřebovali začít znovu. Ale to právě bychom rádi chtěli diskutovat do budoucna, protože to je jako zásadní změna. Tak omlouvám se, že trošku jsem se nějak jako rozvláčnil, ale prostě dotaz byl takový. Určitě ta odpověď je na místě ji slyšet a konec konců panelisté mohou také reagovat, protože tam bylo otevřeno několik témat. Petr Svoboda se hlásil, tak jestli je připojen, může. Děkuju, jenom velmi krátce. Prosím vás, jestli vyrábět nový stavební zákon nebo tenhle opravovat, podívejme se sami na sebe, jo. My jsme
po 3 nebo 4 letech schválili nový stavební zákon. Máme ho vyhlášený ve sbírce zákonů. On nám ještě ani nenabyl účinnosti. A my teď připravujeme opravdu zásadní novelu. A to bych navázal tady na pana inženýra Vodného. To, co my teďka budeme dělat, čili že rušíme zase ty nezřízené státní stavební úřady a obnovujeme ty samosprávné stavební úřady. A teď tu debatujeme nad tím, jestli se budou územní plány pořizovat v samostatné nebo přenesené působnosti. A to nám ten zákon ještě nenabyl účinnosti. Přátelé, to je legislativní katastrofa a je to obraz bídy, v jakém se z hlediska úrovně legislativy v téhle zemi nacházíme. A já bych jenom s dovolením opravdu dal všem podnět k zamyšlení, k tomu, co tady řekla paní doktorka Kazdová. Prostě jako tohle je průšvih. Tohle je opravdu průšvih. A průšvih je, že už nám to připadá jako norma. Takže my určitě teďka ten současný stavební zákon, ten 283, musíme opravit. To se nedá nic dělat. Prostě takhle tady žijem. Ale jak říká můj kolega Staša z právnické fakulty, budeme současně s tím přemýšlet o novém stavebním zákoně, o opravdu dobrém stavebním zákoně, protože za chodu tohleto opravovat, a teď si jenom vemte, že ministerstvo životního prostředí je teď hozeno do situace, že musí za 6 neděl napsat jednotné environmentální povolení, aby se to všechno stihlo do konce roku a ministerstvo pro místní rozvoj nemuselo vracet peníze na digitalizaci. To je hrozné. Děkuji. Tak já děkuji za to vyjádření Petru Svobodovi a dal bych slovo ještě panu Pavlu Půčkovi, který se hlásí z Úřadu veřejného ochránce práv. Ano, já bych se k panu doktoru Svobodovi jednoznačně připojil a věřím, že to bylo to, na co jsem chtěl za kancelář veřejného ochránce práv upozornit. My se zde snažíme změnit něco, co ještě nenabylo účinnosti, což jakoby stabilitě a kvalitnímu procesu absolutně nepřidává. Prosím, veřejná výzva, pojďme se zamyslet nad tím, co děláme. Uvědomme si chyby, které se udělaly, přiznejme si je a pojďme se z nich poučit a pojďme připravit kvalitní předpis poté, co za této situace odsuneme kompletně účinnost celého stávajícího nového stavebního zákona. Já se připojuji k předešlé informaci pana ředitele Vodného. Já si taktéž nemyslím, že by celý nový stavební zákon byl skutečně úplně chybný. Tam je řada velmi kvalitních myšlenek, velmi zajímavých konstrukcí a institutů, ale bohužel je tam i řada chyb, které skutečně je potřeba napravit, aby státní stavební správa fungovala kvalitně. To je vše. Děkuji za to vyjádření. Ještě se hlásí paní Hana Landová z hospodářské komory. Prosím, prostor pro vše krátké vyjádření. Děkuji moc. Já bych jenom ráda upřesnila. Ten zákon již nabyl v částech účinnosti a není možné ho jako celek odložit, aniž by došlo k zásadnímu narušení nějakých jako již běžících procesů. A podle mého názoru, nejsem teda právník osobně, ale podle mého názoru by tak byl narušen princip zákazu retroaktivity. A myslím si, že něco takového prostě není možné. Navíc vlastně ta úprava, která dneska ještě částečně platí, tak se již prostě promítla do praxe v řadě jako ohledů. A prosím, opravdu prosím, pokud budou padat nějaké návrhy, aby se ti, kdo je navrhují, skutečně jako zabývali tím obsahem toho návrhu jako odpovědně, protože bohužel musím říct, že tohle to jako je velice nebezpečný, v podstatě tak jako jednoduše nahodit, ale prostě ta skutečnost je jiná a nikomu to neprospěje, když se to prostě neodpracuje. Děkuju. Ještě se hlásí pan ředitel Zídek z Ministerstva kultury, prosím.
Děkuji, já bych jenom připomněl, ono tady sklízíme to ovoce té hektické přípravy toho stavebního zákona. Připomeňme si prosím, jak končila moje prezentace, takže zase jsme se dostali do situace, kdy ve velmi krátké lhůtě máme zpracovat něco zásadního a opravdu si myslím, že tady bude platit ona okřídlená věta mnohokrát dnes citovaného a určitě mu zvoní v uších doktora Staši. Teď nastala chvíle, kdy musíme začít psát nový stavební zákon. Děkuji. Děkuji za vyjádření. Já přeci jenom ještě si krátce dovolím položit jednu otázku na pana inženýra Vodného, která se trochu týká toho, co zaznívalo v těch prvních částech toho našeho webináře, a to je téma stavebních úřadů a jejich úzovkách dislokace na jednotlivé úrovně obcí. Zaznělo tam, že bude debata v nejbližší době na to téma, na kterých typech úřadů obecních stavební úřady mohou být. Poprosil bych tedy o tu argumentaci z vaší strany, proč ty stavební úřady by měly být pouze na těch obcích s rozšířenou působností. Takhle jsem to z toho prvotního vašeho vyjádření pochopil, že tohle je jakési stanovisko, se kterým do těch jednání půjde Ministerstvo pro místní rozvoj. Ano, s tímhle stanoviskem nebo s tímhle návrhem půjde Ministerstvo pro místní rozvoj do těch debat, respektive ono už to zaznělo i na tom kulatém stole v lednu, kde to pan ministr otvíral. My víme o tom, že samozřejmě je tady protinávrh minimálně ještě ty takzvané dvojkové obce, to znamená ty obce s pověřeným obecním úřadem do těch stavebních úřadů zahrnout, protože tam dneska ty stavební úřady jsou. Co se týká těch obcí nejnižší kategorie, těch jedničkových takzvaných, tam se taky vede nějaká diskuse, jestli by tam některé měly být nebo neměly být. Proč my jdeme do toho nechat to pouze na úrovni obcí s rozšířenou působností? Ten důvod je opravdu takový, že tady prostě vláda jasně deklarovala nějaký záměr nedělat tu integraci těch dotčených orgánů do stavebního úřadu, ale zajistit integraci procesní, a tu lze v podstatě zajistit pouze na tom obecním úřadu obce s rozšířenou působností, protože dneska tam v podstatě prakticky všechny ty dotčené orgány jsou. Je to samozřejmě záležitost politická. Já jako úředník prostě nebudu a doufám nebudu rozhodovat o tom, kde ty stavební úřady budou. Samozřejmě to, jak tady zaznělo, že ty obce s rozšířenou působností, ty jejich správní obvody nejsou v mnoha případech úplně správně jaksi navržené. Ano, to víme, tak jako ono, jenom ten případ, který tady dost často máme, já se nechci jako nikoho úplně dotknout, ale třeba kolem Prahy, že jo, ten prstenec těch dvou obcí s rozšířenou působností, zejména třeba Černošice, jako ono, se podívejme, odkud kam vlastně ten správní obvod sahá. Jenom bych teda upřesnil, že podle toho, co jaké jsou data, tak největší správní obvod má 111 obcí, je to Znojmo. A je to velký samozřejmě obvod. Zase ale na druhou stranu já ze svého třeba pohledu to musím brát nebo beru vždycky tak, že my samozřejmě vnímáme tu kritiku, že teda jako odtahujeme ty stavební úřady a tu státní správu od těch lidí, od té veřejnosti, a oni budou muset dojíždět dál, než dneska dojíždí. Na druhou stranu já vždycky říkám, jako řekněme si, všichni si uvědomme, kolikrát za život jsme byli na stavebním úřadě, opravdu kolikrát za život jsme ho potřebovali. Já
tam jezdím třeba pracovně, no, ale jako osobně jsem stavební úřad zatím ve svém životě nepotřeboval. Takže jsem tam vlastně nebyl. Na svém stavebním úřadě, který má pod sebou sebe a jednu obec, tu naši, no, která není stavebním úřadem. Tak jenom právě jako... Já o tom přemýšlím i z tohohle toho pohledu. My jsme samozřejmě navrhli nějaká kritéria, která by měly splňovat ty obce, které by měly být stavebním úřadem. Víme všichni, že máme ty problémy těch, jak tomu říkáme, taky možná ne úplně hezky, těch jednohlavých stavebních úřadů, kde prostě, a to je třeba zrovna ten náš stavební úřad, i když už se podařilo, že jsou tam dvě hlavy, kde prostě, když si stavební úředník vzal dovolenou, na což má plné právo, tak prostě 14 dní vlastně procesy neprobíhaly. A teď si vemme, že třeba nám tam vstoupila ta fikce. Jo, takže samozřejmě stavební úřad nedělá nic jako z těch fiktivních věcí, ale jako jsou tady prostě s tím potom problémy. To znamená, jako naším cílem je třeba, aby tam byly, dejme tomu, minimálně čtyři stavební úředníci. Je to něco za něco. Samozřejmě ano, oddálíme to dál od lidí, ale upřímně, kam jezdíme pro občanky, pro pasy, pro řidičáky, taky na tu orbku. A myslím si, že většina lidí ty pasy, řidičáky a občanky potřebuje mnohem častěji, než ten stavební úřad. Jo. Takže to, tento negativum je, že to teda z toho území asi nejspíš stáhneme. To pozitivum je zase, že bychom tam měli mít, dejme tomu, alespoň třeba ty čtyři úředníky, kteří budou nějakým způsobem zastupitelní. Ona ta zastupitelnost se nedá úplně vnímat tak, že jako když nemůže jeden, tak zaskočí druhý, protože samozřejmě většinou to mají nějak rozdělené územně. No. A prostě starají se o nějaký rozsah těch obcí. Ale každopádně alespoň tam bude někdo, kdo bude třeba schopen nějak reagovat na ty dotazy té veřejnosti. Takže za mě je to i z tohohle toho pohledu, to je potřeba vnímat. Možná jako z naší strany byla ta práce nedůsledně odvedená i v tom, že by i tyto argumenty mohly zaznívat. A proto je tady zmiňuju. A prostě jestli to zadání politické nakonec bude takové, aby bylo 393 obcí s pověřeným obecním úřadem, stavebním úřadem, nebo 205 plus Praha na obcích s rozšířenou působností, nebo jinak, to prostě potom ten zákon podle toho upravíme. Samozřejmě jde o to, že na základě tohoto politického rozhodnutí nám trošku bude to komplikovat v těch složkových zákonech. No, prostě na základě toho bude potřeba nějakým způsobem upravit ty složkové zákony. Tolik asi z mé strany. Děkuji za to vyjádření. Já jsem to téma otevřel záměrně také, protože častokrát se ten problém v podstatě promítá nebo představuje na tom případu těch malých stavebních úřadů nedostatečně v podstatě personálně kapacitně vybavených. Na druhou stranu on ten problém může mít i tu druhou stránku, kde pokud sloučíte například v Brně všechny stavební úřady ze všech městských částí do jednoho jediného magistrátního, vznikne opravdu velmi veliký stavební úřad. A je samozřejmě otázka, jakým způsobem takhle velký kolos bude fungovat. Ale to je samozřejmě otázka určitě debat, které se v následujícím období teď kolem toho povedu. Paní místopředsedkyně. Ano, já rozumím těm námitkám těch menších obcí, které mají stavební úřady. Musím říct ale, že v mém třeba volební obvodu nebyly tak silné a že dokonce některé malé stavební úřady to vítají, protože nemají dokonce personální obsazení těch malých stavebních úřadů. Ale to je jiná věc. Já bych ráda řekla, že se mně líbí, že se posouváme k tomu, že tím kritériem není ORPčko, všechny ORPčka a jedničky v žádném případě. Takže to kritérium, které by mělo být zvoleno, může být širší a pak to může řešit i tu Prahu, i samozřejmě i to Brno. To si myslím, že tímto směrem se to vlastně posouvá. Děkuju.
A vzhledem k tomu, že máme zhruba 5 minut do konce času vyhrazeného na tento webinář, tak spějeme k závěru. Já bych chtěl poděkovat všem panelistům, kteří dnes tady s námi byli a vystoupili, jak tedy zástupci Ministerstva pro místní rozvoj, panu inženýru Vodnému, tak samozřejmě i zástupci ministra dopravy, tedy náměstkovi ministra dopravy, panu Jakubu Kopřivovi, který tu byl s námi. Byli tu také pan František Lukl, předseda Svazu měst a obcí, paní poslankyně Eliška Olšáková, předsedkyně Sdružení místních samospráv, pan náměstek ministra životního prostředí, pan Vladimír Mana, pan ředitel odboru památkové inspekce Ministerstva kultury Martin Zídek, paní Landová z hospodářské komory a v závěru také dva další zástupci, tedy Petr Svoboda, právník z Právnické fakulty Univerzity Karlovy a pan Pavel Půček, vedoucí odboru stavebního řádu a životního prostředí Úřadu veřejného ochránce práv. Všem panelistům ještě jednou za pořádající instituce děkuji a na závěr bych k poslednímu slovu dnešní akce dal prostor paní místopředsedkyni Senátu Jitce Seitlové. Tak já bych chtěla také poděkovat a chtěla bych poděkovat Martinu Anderovi, který nás provázel dnešním jednáním. Určitě to zvládl skvěle i s tím poděkováním vám všem, kteří jste odpovídali na otázky a měli vlastní názory a prezentace. Ale chtěla bych také pozdravit a poděkovat všichni ty, kteří s námi na tom jednání dnes byli. Já myslím, že jich bylo kolem 150 podle toho, kolik máme tady adres, které byly připojeny. Současně jenom mám tu informaci, že celý náš blog lze streamovat ještě dále, to znamená, že on bude uložen a je možné potom na stránkách Senátu se znovu tedy podívat na to, co bylo předmětem debaty. Za sebe jsem si sama dělala spoustu poznámek a určitě zazněly úplně nové informace, které jsme dosud nevěděli. Objevily se debaty a názory na právě ta slabá místa, která jsou v zákoně. Já myslím, že jsme se kousek posunuli a ty náměty, které zde byly, tak bezesporu budou předmětem potom i těch užších jednání toho celého politického managementu, který bude v konečné fázi rozhodovat. Já si dovolím ještě znovu poděkovat všem, kteří se nám tady mimo i Martinem podíleli na té přípravě a budu se těšit, že s mnohými z vás se potkáme při pokračování té debaty, která bude 14. března. A protože věříme, že už všechna opatření budou uvolněná, tak bude možné se účastnit i prezenčně. Určitě ten rozsah nebude tak velký, aby uspokojil všechny, ale věřím, že do těch 100 účastníků budeme schopni v Senátu se všichni potkat a debatovat. Víte, není to jenom o té debatě. Je to o tom, že hledáme řešení, hledáme cestu a ten směr, tak zaprvé první novela, to je jenom posunutí těch termínů, které tam jsou a ta je velmi naléhavá, protože pokud by do 1.7. nebyla posunuta, musí se v té nové organizaci, která byla podle teď nového zákona, tak okamžitě začít realizovat výběrová řízení na 6 000 úředníků a to by byl velký problém. Nikdo neví, jak to dopadne při současné situaci obstrukcí v Poslanecké sněmovně, zase to zvládne. Takže to je první věc. No a pak je ta druhá, pan minister říká malá novela. To je to, že se chce věnovat některým oblastem, které jsou zejména důležité pro digitalizaci státní správy. A on dokonce přiznává, že pak by měla být nějaká třetí úplně jasná, propracovaná změna, která by skutečně ty slabá místa, nejen ty, o kterých jsme hovořili, která se ještě objeví, byla napravena. Já si nejsem jistá, jestli je to ta nejšťastnější cesta, ale rozumím tomu, že v této situaci minimálně to posunu těch termínů do toho 1.7. musí být schváleno, jinak by to byl opravdu velký průšvih. Takže ještě jednou všem děkuji, kteří se účastnili a věřím, že se ještě potkáme 14.3. Ty poznámky, ty hlavní teze, které byly řečeny, máme zaznamenány a budou předmětem i té politické debaty o tom, co bude rozsahem, řekněme, té druhé, té větší novely,
která by měla být tedy, já jsem slyšela nikoliv v březnu příštího roku, ale do konce tohoto roku. Takže uvidíme, co se nám podaří a s vaší pomocí a s vašimi podněty, myslím, že to posuneme. Děkuji vám. Tak já se loučím za spolupořádající asociaci ekologických organizací Zelený kruh a budu se s vámi všemi těšit na viděnou 14. března ve 12 hodin. Děkujeme. Děkujeme.